slova a začnu povídat o tom, jak uvažuju o webových aplikacích a jak se na ně koukáme jakožto na službu. Trošku asi budu bojovat s tím, že se to na mě ze dvou stran. Začnu tím, že každá aplikace nebo obecně každý podnikatelský snažení začíná tím, že máte nápad a ten nápad je na to, jak vyřešit nějaký problém, nějakou situaci. Budu argumentovat, že nejlepší je řešit situaci, kterou sami důvěrně znáte, odrazit se od toho, co je váš vlastní problém, co je vaše vlastní starost a zkusit se přijít tím pádem jednoduše do role klienta, kdy jste klientem sami sobě a kdy si tím řešíte vlastní bolest. My s Honzou jsme se takhle pustili do online aplikace pro fakturaci, protože jsme byli dva živnostníci, kteří potřebovali vystavovat faktury, oba dva jsme měli svý vlastní klienty a potřebovali jsme nějaký jednoduchý nástroj, kterým bychom mohli vystavovat faktury a říkali jsme si, že když to uděláme dobře, tak ten nástroj nebude mít jen dva zákazníky, já a Honzu, ale že by ho mohl používat daleko víc lidí a že by se jim to mohlo líbit. Já vám, protože jsem pochopil, že tady se hodně věnujete knížkám, tak vám tady vždycky takhle dole ke každému tomu tématu ukážu nějakou knížku, která ho dobře popisuje. Ta prezentace bude takhle 9 takových malých témat, na který se dá narazit, když vy vidíte svoji nějakou webovou aplikaci, potažmo, když navrhujete úplně obecně službu. A chci na tom ukazovat, jak se o tom dá uvažovat a jak se můžete poučit z nějakých našich východisek a toho, co jsme za těch pár let se dozvěděli my. Ještě já bych se bavil trochu o nápadu, zvlášť v kontextu webových aplikací. Mně přijde zajímavý odrazit se od toho, jak lidi používají třeba Excel a Word. To je takový ten základní software, co máte na každém počítači. A spousta lidí v tom dokáže udělat úplně neskutečné věci. Já nevím, jestli jste to někdy zažili, ale třeba některé úžasné tabulky v Excelu, co oni ty lidi toho dokážou vyrobit za vzorečky a co všechno to dokáže vypočítat. A vlastně tím, že třeba neumí programovat, ale umí psát nějaké funkce a kopírovat je po tabulkách, tak tím vyřeší ten problém, co mají. Není to asi tak úplně optimální, řeší se tím problémy, které by se tím asi řešit neměly. A pak je ta hranice, když je třeba nějaký hodně komplexní software, který to řeší až strašně moc složitě. A já si myslím, že existuje takové dobré místo, který je přesně jednu úroveň nad Excelem a nad Wordem. Na jednoduchý software, který dobře dělá jednu věc, dělá ji tak dobře, že ty lidi, kteří mají podobné problémy jako vy, tak ho můžou používat, nemusí té problematice tolik rozumět a vy je přesto dokážete províst všema těma zákrutíma, na který tam můžou narazit. A to je přesně ta oblast, kterou byste se měli naučit identifikovat a kterou byste měli vyhmátnout. A ty uživatelé pak nemusí mít tak velký znalosti a ten software jim tak hezky demokratizujete a umožníte jim třeba jako v našem případě snadno vystavovat faktury, které vyhovují účetním zákonům a celý naší široké legislativě. A přesto, aby nemuseli se třeba radit účetním, tak vyrobí ty doklady dobře. A pak už, pravda, nejsme třeba kompletní účetní software, takže pak už nějakou svůj účetní mají, ale ten hlavní problém mít vystavení faktury, mít zaplaceno, hlídat si neplatiče, a pošéfovat takovýto základní kolečko koloběhou fakturu, případně upomínek, tak to třeba zvládnou velice dobře. A i na tom chci ilustrovat to, že není třeba snažit se řešit ten problém moc do hloubky a moc složitě, protože spousta majitelů i menších firm na tohle opravdu mají pak svůj externí účetní a oni potřebují jen vystavit doklad, dostat zaplaceno. Podobné analogie můžeme hledat ve spoustě oborů. Aby nám tohleto fungovalo, aby jsme si mohli od něčeho odrazit, tak teď zase chvíli přijdu na druhou stranu, tak je vhodný mít na to nebýt úplně sám, protože webou to jde vždycky o full sleep. Tohleto, jestli znáte Twitter, asi předpokládám ano, tak tohleto je zpráva z roku 2008, kde mi Honza psal, to bylo ještě takový období na Twitteru, kde lidi se followovali na zpátek. Kdy na Twitteru bylo docela málo lidí a když vás někdo followoval, tak jste ho ze slušnosti followovali na zpátek a on třeba vás hned neodfollowoval. A když jste psali aspoň něco trochu rozumného, tak jste se třeba pak mohli potkat, dát dohromady a třeba z toho pak něco mohlo vzniknout. Tak, takhle to bylo u nás. Tady je trochu mapa České republiky. Tamhle je Praha, tamhle jsou Pardubice, pod nimi je Heřmanův Městec, o tamtud je Honza. A náš první zaměstnanec je z Příbramy. Faktory nikdy neměl klasickou kancelář, nikdy jsme nebyli na jednom místě.
Do roka se vždycky sejdeme při pár zvláštních příležitostech a pracujeme hlavně díky softwaru, který nám v tom hodně pomáhá, díky internetu. Ať už je to Basecamp, což je nástroj na řízení projektů, ať už je to Slack, což je internetový chat, nebo ať je to klasicky Skype a různé metody komunikace. Základ, aby to takhle mohlo fungovat, tak ty vaši zaměstnanci nebo i ti zakladatelé, tak musí být v nějakém ohledu asi zodpovědní a musí se umět trochu řídit sami a vhodně se doplňovat a potom se vám povede a může to být i vaše ohromná velká výhoda, než když sedíte u jednoho stolu každý den, tak můžete vyvíjet software a můžete přemýšlet nad problémama. Některé věci se pak dobře řeší i když se párkrát do roka potkáte, ale ohromný kouzlo současných internetových technologií je, že můžete zapomenout na ty hranice, na to mít jednu kancelář a pracovat víceméně odkudkoliv. A při řízení internetové firmy se to víc než hodí. Zajímavý pohled je pak při shánění zaměstnanců, nebo v našem případě spíš pak externistů pro různé oblasti, kdy se snažíme vždycky každou věc zkusit nejdřív sami dělat, ať jde třeba o zprávu reklamy, nebo nějaký průzkum legislativy, daňových zákonů a věcí, které se dotýkají naší práce. A zvedla, že zjistíme, co to zhruba tak obnáší, jaký je to problém, nebo naopak to, co nám jde, tak se potřebujeme uvolnit ruce na to, aby jsme se mohli věnovat tomu, co je opravdu důležité, ale pak máme aspoň nějaký základní přehled na tu práci, aby jsme ji mohli někomu zadat, aby jsme věděli, co jsou ty těžké místa, co nám na tom nejde, a naopak, za co se nám tam vyplatí si zaplatit. Teď budu povídat krátce o tom, jak vybírat rozsah funkcí, nebo co by ta vaše aplikace měla umět a proč by toho neměla umět moc a proč je dobrý si stanovit nějaký mantinely hned na začátek. Tady krátce povídám o firmě 37 Signals, což jsou autoři webové aplikace Basecamp. A oni někdy, tuším, v roce 2007 vydali knížku Getting Real a v té knize právě prezentují myšlenku dělat jen to, co je opravdu nejdůležitější. Nedělat ten software zbytečně komplexní. Udělat něco, co je jednoduché a má šanci obsloužit určitý okruh uživatelů a velice opatrně reagovat na to, že někdo by chtěl přidat to druhý ono a za chvíli skončíte tak, jako je ten obrázek ve Wordu, když se zapnete všechny ty panely. Teď v té verze 2007 už je to tam trošku lepší, ale jestli si pamatujete předtím, tak jste tam zapli všechny ty panely, tak vevnitř zůstalo takové malinké okýnko na text. A právě, že je software, který by měl řešit jen jednu věc dobře, a to je argumentace v této knize, vyplývá z toho, že často budete říkat ne, vy sice tu funkci dokážete udělat, můžete ji pro toho jednoho uživatele udělat, ale každá funkce je závazek do budoucna. Každá drobnost, kterou provedete, tak ji musíte testovat. Musíte hlídat, že když ten software vyvíjíte, takže si ji nerozbijete. A potom ji nemusí používat ani moc lidí. Vy složitě programujete něco, co používá třeba jen 5% uživatelů a shodou okolností to třeba ani nejsou ti, co vám zrovna platí za tu službu nebo platí nějak významně. Takže je to všechno o tom trefit se tím vkusem a ten vkus, který vy přenášíte na ty vaše uživatele a ten váš pohled na to, co je to správné, by samozřejmě měl být podložen tím, co ti lidé chtějí. A zase na druhou stranu, vy musíte být tím arbitrem, protože když byste se neptali lidí, co chcete, co chtějí, tak vám odpoví něco ve stylu Forda a jeho rychlejšího koně a nikdy bychom se k tomu automobilu nedostali. Takže ta jednoduchost sama má docela kouzlo. Ještě bych rád krátce popovídal o pohledu Jobs to be done. Je to koncept při návrhu funkcí, kdy lidi si ten váš nástroj najímají na něco. Asi nejlépe to ilustruje, že třeba potřebujete pověsit obrázek, tak to, co chcete, jsou ty dvě díry na tu hmoždinku, pak tam potřebujete zavrtat ty šroubky a na to teprve pověsíte ten rám s tím obrazem. Ale abyste se k tomu dostali, tak se potřebujete koupit tu vrtačku. A stejný pohled se dá aplikovat i na návrh software.
ti lidé hledají nějaký konečný cíl a chtějí něčeho dosáhnout. Chtějí dobře řídit projekt a chtějí mít ten projekt uřízený jak s ohledem na rozpočet, tak s ohledem na čas. Nebo chtějí vystavit fakturu a to je zase prostředek k tomu, aby dostali zaplaceno, protože to je to, co chtějí. A touto mentalitou se můžete prokousat k tomu, které problémy by ta aplikace měla řešit a hlavně pak i jak tu aplikaci prezentovat. Co je zajímavé, co těm lidem psát na těch vašich stránkách, jak formulovat texty, jak vybírat tu prezentaci funkcí směrem uživatelů. Jedna z nejhorších věcí, které si můžete představit, jsou takové ty na tom webu, jak taková velká tabulka, teď je tam přehled těch tarifů, když nám zaplatíte tolik, tak umíme tohle, když nám zaplatíte víc, umíme toho daleko, daleko víc, a teď tam takhle jedou ty fajfky toho všeho, co to umí, ta tabulka je takhle přes 3 stránky, tak to není úplně dobrý. Hlavním argumentem také by mělo být, že chcete zúžit záběr, chcete toho dělat míň, chcete přemýšlet nad tím, co je opravdu to důležité a to nechat to teprve udělat. Další zajímavou věcí je, že lidé vám budou platit za něco, co si říkáte, že je ještě nehotový produkt. A vy se to nedozvíte dřív, než se k tomu propracujete a než jim to nabídnete. Tím tohle všechno vám ušetří hromadu času, daleko rychleji uděláte něco, co budete moct nabídnout. Pojďme si chvíli povídat o tom, jak jsou důležité peníze, když takhle něco děláte. Tak na to může být tenhle pohledu hned několik. Už úplně na začátku, když děláte nějaký startup, nebo nějakou aplikaci, nějakou službu, tak přemýšlíte, jak to ufinancujete. Kolik vás to sakra bude stát, kolik na to můžete času, než vůbec budete mít něco, co těm zákazníkům budete moct nabídnout. A světě div se, v internetovém biznesu je to docela levné všechno na začátek, protože se nepouštíte do nějakých velkých přesahů do offline světa a máte čistě internetovou aplikaci. Tak potřebujete nějaký web hosting, vyrobit nějaký web, nějakému designérovi zadat grafiku. Když něco z toho neumíte, tak vás to bude stát trošku víc, ale všechny ty náklady jsou velice, velice malinké ve srovnání s tím, kolik do toho musíte vrazit hlavně času. Ten čas si samozřejmě můžete koupit ostatních lidí, ale když umíte ty základní disciplíny, tak ty náklady nejsou až tak složité. A pak se nabízí otázka toho, jestli si přizvat do firmy investora, nebo jestli ji provozovat jen ze svého kapitálu. My jsme se tady rozhodli, že použijeme úspory a faktury vzniknul bez investorů. I v raných fázích za námi různí lidé chodili a měli různé nabídky, že by do nás chtěli buď investovat, nebo že by nás chtěli celý koupit, ale nám to nevyhovuje s tou myšlenkou, že my v tomhle neděláme to jako krátkodobou věc. Není to tak, že chceme vyrobit nějakou službu, kterou bychom pak s velkou fanfárou prodali za hodně peněz, protože bychom pak řešili otázku, co budeme sakra dělat potom. Nás baví dělat webové aplikace, které pomáhají klientům, kde klienti jsou opravdu spokojení, že můžou používat a kdy nám to dává dlouhodobý smysl, že děláme něco, co bude potřeba, když se technologie budou nějak vyvíjet. Pojďme se teď chvíli povídat o tom, jak bude vypadat příjmová stránka, kde si žádnete na peníze jakožto provozovatelé služeb. Potřebujete na to nejdřív nějaké uživatele a hodně služeb používá slovo uživatel. Jsou všichni ti, kteří neplatí. Vás zajímají hlavně ty zákazníci. Jsou uživatelé, kteří vám platí aspoň něco. U služeb máte výhodu v tom, že můžete použít předplatné. A předplatné vám vyřeší hromadu problémů s cashflow, protože ty lidé platí každý měsíc nějakou, byť relativně malou částku, ale když je přesvědčíte o tom, že to, co děláte, je dobře, a hlavně to zrovna i vaše zájmy dohromady, protože vy se budete snažit dělat tu věc tak, aby od vás ty lidé neodešli. Každý měsíc snažíme zlepšovat každý den, zlepšovat to, co je uživateli vnímatelné a našimi zákazníky tak, aby jim ta služba odváděla lepší práci, aby jsme za ně řešili víc problémů. A pak si můžeme být jistí a s klidem si jim říkat každý měsíc fakturou vždy o nové peníze, protože my dodržujeme tu naší stranu závazku, že tu službu děláme tak, aby fungovala a byla lepší v čase. A uživatelé na rozdíl od toho, kdy jednorázově musí investovat nějakou větší částku, jak se software prodával tradičně dřív, tak v případě služeb věřím, že to dobře zarovnává tu férovost a to srovnání toho dojmu uživatele a vás jakožto provozovatelů služby. Jak se taková služba prodává? No, funguje to stejně, my to moc neumíme doteď, takže k tomu přistupujeme trošku oklikou.
My věříme, že marketing je úplně všechno, co děláme. A ze všeho nejvíc věříme v produktovou orientovanost. Orientovanost na to, že ten produkt, tu službu máme co nejlepší, tak, aby si o tom zákazníci sami řekli. Což je oblíbené klišé, dejme tomu, ale i my sami sebe přesvědčujeme, že je to naše nejlepší cesta, protože klasický obchod neumíme. My umíme dělat aplikaci, umíme poslouchat zákazníky, umíme z toho vybírat ty nejlepší myšlenky a to se snažíme přivádět do něčeho, co bude fungovat. Ten styčný bod je prodejní web nebo prezentace. Vždycky v určitém procesu, v určitém okamžiku někoho, koho zaujmeme, tak se třeba z Facebooku, z Twitteru nebo někdo je nasměruje na nás, tak se nás zadá do Google a ve finále skončí na našem webu, kde tu službu můžeme nabídnout, prodat, ukázat, kolik to stojí, ukázat, co to dělá, zobrazit nějaké reference a říct si o to, že když se vám to bude líbit, můžete si zadarmo založit účet a případně přijít na placenou variantu, která stojí tolik a tolik peněz. Což nás nutí uvažovat, trošku srovnat, jaké jsou ty jiné možnosti. Když jsme začínali s touto službou, tak už tady nějaká lehká konkurence byla, ale většina lidí nebo ta masa trhu byla na těch starých řešeních, na těch klasických účetních softwarech, ze kterých používali těch pár modulů, jakož třeba vystavování faktur. A ne, ta celá šíře funkcí jim vlastně nevyhovovala. A nebo ty faktury vystavovali opravdu ve Wordu a Excelu. Takže naše první zpráva byla zaměřit se na tenhle objem lidí, kteří vůbec online fakturaci nepoužívají a dostat je na ten web. V otázce marketingu jsme tam využili toho, že jsme měli kontakty na skupinu lidí, kteří se pohybují okolo internetu, kteří třeba četli Honzův blog, kde on psal o designu a návrhu uživatelských rozhraní. A doteď je tam několik strašně zajímavých článků a několik služeb, kdyby se z nich vzalo příklad, tak by se nám všem používali daleko lépe. A to byla naše prvotní místo, kde jsme vlastně mohli začít dělat marketing ještě předtím, než jsme se samotnou službou začali. Protože jsme ji vytvářeli asi zhruba rok a už po půl roce jsme o tom začali veřejně psát. To znamená, přes jsme ještě měli půl roku do Vánoc, když jsme ji pak pustili. Ale ten půl rok už jsme mohli sdílet naše myšlenky a tu naší filozofii, jak ta služba bude postavena, co bude řešit, co řešit nebude. A lidé nám mohli zanechat e-mail a když je to zajímalo, jsme jim dali vědět, tak po půl roce, teď už si můžete vyzkoušet, teď už do toho můžete jít. Ještě bych rád zmínil náš robot. Fakturace je taková docela nudná věda. Když si představíte takový ten stereotypní obrázek účetního, to je nějaký ten pán v takové tak šiltovce s těma brýlama, nebo v té účtárně někde tam do něčeho buší. Fakturace není úplně sexy. A co s tím, že jo? Proto nás napadl název, který evokuje představu robota, to je to OIT na konci. A dalo se s tím udělat to, že toho robota přiznáme, že ho tam budeme ukazovat, že kus komunikace zaměníme, že nebudeme psát, že my něco oznamujeme, ale že robot něco. A pomůže nám to odbourat takové ty trapné momenty a takové ty divné chvíle, kdy ti lidé, aby to vnímali líp, aby jsme mohli si dovolit ten familiárnější tón komunikace. Jedna naše zákaznice to říkala tak, že je to zhruba, že se snažíme působit jako nějaké to vesnické pekařství, kde se všichni znají a kde jsou oslovování jménem, tak my se snažíme v komunikaci zrcadlit to, jak nám píšou lidé třeba po e-mailu. Ale vyvolat nějaký méně formální dojem, který nebude nucený, který budou ty lidé tu hru hrát s námi naspátek. Že když nám budou platit, tak do poznámky pro příjemce platby napíšou třeba robotovi na olej, nebo nějakou podobnou větu. To se nám líbí. S tím souvisí to, že takováhle věc je obtížně napodobitelná pro někoho, kdo by nám chtěl konkurovat čistě v této fázi, ale rozhodně netvrdím, že to stačí. Rozhodně vás to nezachrání. Je to dobrý začátek. Tady bych rád doporučil Setha Godina, což je velice zajímavý autor ohledně marketingu, má takový ten hezký pohled na to, jak se teď vyvíjí marketing v době internetu, jak všichni o vás všude budou psát a jen na vás, jestli vy tam budete taky, nebo jestli necháte tu konverzaci plynout. Lidi si o vás budou pořád povídat.
pořád si můžete kontrolovat a hlídat, co o vás kdo kde píše, kdo si stěžuje. Nejhorší je, když se to dozvíte až ex post a když vlastně vám ta komunikace úplně uteče. Vy byste se měli snažit vždycky stavit do toho místa, aby ta komunikace se u vás zastavila první, dát lidem dostatek příležitosti, či to rozumně proaktivní, a hlídat si tu situaci tak, aby se za váma ta zpětná vazba dostala co nejdřív. Pardon, já se jen napiju. Zákazník je úplně zvlášť, protože byť je důležitou částí toho marketingu a platí vám peníze, tak si myslím, že je důležitý se o zákazníky starat ještě trošku jinak, ještě trošku víc. Že to, jak se běžně o vás starají lidé, kteří vám poskytují služby, spousta lidí si pamatuje hodně špatných zážitků s tím, když byli špatně obslouženi v restauraci, když nějaká služba ignorovala úplně jejich starosti. Hodně se to stává i větším firmám, protože se to prostě někde něco stane v systému, což je oblíbená věta. A potom je něco špatně, máte špatné vyúčtování, někdo vám smaže data, která vám neměl smazat. Všechny špatné situace se dají předejít a obrátit v dobro, pakliže správně zareagujete. Tady bych radil stavět na principu férovosti. Snažit se vycházet zákazníkům vstříc tak, abyste na tom neprodělali kalhoty na straně jedné. Ale určitě nějak tak férově, jak byste chtěli, aby se pak zase, když vy jste v té roli zákazník, chovali lidé k vám. Může to stát v krátkém čase nějaké peníze, protože vy je dáte radši tím směrem k zákazníkům, připravíte se krátkodobě o zisky. Ale jestli si pamatujete, líbí se mi myšlenka dlouhodobosti podnikání, dlouhodobosti provozu webových aplikací, tak, aby ta aplikace, která je tady už 4 roky, tady mohla být let 8, 16 a ideálně ještě déle. Všechno chceme navrhnout tak, že když to baví nás, tak to bude bavit i ty zákazníky a když jim poskytneme tu službu a hodnotu, tak aby nám mohli dál platit a aby to kolečko mohlo pokračovat kolem dokola. Tady bych zase rád zmínil další knížku, Delivering Happiness. Je to od firmy, která prodává, je to psal to šéf firmy, která prodává boty po internetu za post, nevím, jestli znáte, a je to krásný příklad firmy, která se nebála třeba doporučovat ještě v době, když neměla velký sklad svůj vlastní s botama, tak když někdo chtěl boty, které neměli, tak je třeba odkázali na konkurenci. Ale aby v těch lidech zůstalo, že oni jim opravdu poradili a příště třeba zkusili znovu nakoupit u nich a pak už třeba ty boty skladem budou mít oni sami a prodají je. Je to myšlenka, že se to dá dělat opravdu dlouhodobě, že má smysl se připravit krátkodobě o nějaké procento zisku tím, že se snažíte víc vycházet zákazníkům vstříc, než je řekněme obvykle, ale že se vám to vrátí v nějaké dlouhodobosti, v nějaké férovosti a v nějakém tom pohledu, že můžete morálně podnikat a nemusíte se za žádný z kroků, které jste v tom udělali, stydět. A to si myslím, že zcela se zpětně promítne pak směrem k tomu, jak vás vnímají zákazníci. A bude to zážitek, který se nenechají pro sebe a který někomu řeknou a který vám podpoří tu vaši značku a to vaše podnikání. Asi nejčastěji se právě se zákazníky setkáte, když mají problém. Ti spokojení většinou moc nemluví. Tady bych rád řekl, že mě to až překvapuje, ale nám občas zákazníci píšou, že nás mají opravdu hodně rádi. A myslím, že jsem na tento typ e-mailů a komunikace nebyl úplně zvyklý, protože každý týden je to aspoň 5-6 kousků, někdy víc, někdy míň, kdy připojí upřímně míněnou větu, která je zhruba v tom smyslu, že to, co děláme, je fakt super, že ta aplikace jim velice vyhovuje, že se jim líbí náš přístup. A musím říct, že tohle to opravdu hodně potěší, hodně to pomůže pokračovat v tom, co děláte, a do určité míry je to lepší, než jen koukat, jak vám na účtě přibývají peníze. A aby se vám tohle to dělo, aby vás takhle ty zákazníci opravdu vnímali a aby to bylo upřímné a nefalešné, tak si myslím, že to vyžaduje ten určitý přístup, koncepci a věřit tomu, co děláte, do takové míry a nebát se nést jisté krátkodobé, dejme tomu, ztráty nebo náklady. Jinak v případě naší aplikace
hlavní metoda komunikace je, že nám lidi vždycky psali e-mail. My na sebe třeba nemáme telefon, protože telefony úplně nemáme rádi. A e-mail se dá docela dobře přeposlat. Takže všichni nám psali e-maily. A výhoda je, že zase nám těch e-mailů, vzhledem k tomu, kolik máme zákazníků a uživatelů, nepsali moc. S tím zase souvisí, že ta aplikace sama by měla co nejvíc vést a co nejvíc vysvětlovat situace, které by nemusely být jasné, aby vám té podpory nebo těch požadavků na pomoc chodilo co nejméně. A teď v poslední době testujeme přímo živý chat, že nám zákazníci můžou psát přímo vpravo dole v aplikaci, kontaktovat robota, napsat robotovi a tam můžeme něco napsat a když jsme online, tak jim rovnou můžeme odpovědět a rovnou i vidíme, na jaké jsou stránce a jaká byla ta jejich cesta v aplikaci, než se dostali do toho problematického místa. A zase to vyžaduje trošku pozornosti od nás, vždycky tam někdo z nás musí být připojen, mohl obsloužit, ale ve výsledku to zase pomáhá dorušit dobrou službu. Vždycky je dobré toho co nejvíc měřit, abyste toho co nejvíc věděli. Zase na druhou stranu nejlíp se měří ty věci, které jsou vlastně nezajímavé a nedůležité. Potřebujete měřit ty věci, které jsou těžké, ty, které se nedají tak jednoduše zachytit. A z nich teprve něco vyvozovat a rozhodovat se. Na internetu máme výhodu, že dokážeme měřit, odkud nám přišli zákazníci a uživatelé na webové stránky. Vidíme jejich průchod aplikací, na co klikali, na co neklikali. Víme, co používají za funkce. Víme toho zdánlivě strašně hodně, ale vlastně z toho nemusíme vědět vůbec nic. Proto je důležité k tomu přistoupit nějak rozumně. Snažit se měřit hodně, ale vyvozovat z těch dat něco užitečného pak už zabere docela dost času. A i když jsou nástroje, které s tím hodně dokážou pomoci, jako třeba přímo na webu jsou to Google Analytics, pak v aplikaci je to třeba StatsD, Librato-Metrics, ze kterých pak můžete mít grafy toho, co se vám děje přímo v aplikaci. Můžete měřit výkonnost té aplikace. Jak dlouho trvají jaké akce, kteří zákazníci mají problémy s tím, že se jim to pomalu načítá. A kombinace toho dokáže dát nějaký pohled. Když se bavíme o měření, určitě je zajímavé měřit i ty finance. Ty peníze jsou vyjádřením toho, že to, co děláte, děláte dobře a to, že si můžete dovolit platit to, co potřebujete. Třeba si dovolit platit infrastrukturu, pak nějaké služby, výplatu a samozřejmě reklamu. I když třeba to máte tak, že té reklamy až tolik nepotřebujete, protože spoleháte na to, že si vás lidi budou doporučovat. Zase tu mám knížku od Erika Riese, The Lean Startup. Ta knížka přednáší takovou tezi, že všechno, co děláte, byste si měli vyzkoušet. Až než začnete draze programovat půl roku nějakou aplikaci, tak byste měli zkusit udělat nějaký malý koncept, a ten zkusit rovnou nabídnout na trhu a zkoušet mu rovnou získat zákazníky. A teprve podle toho, jestli vůbec na to někdo bude reagovat, tak si tím otestovat, osondovat ten váš záměr, jestli povede, jestli tam je vůbec dostatek zákazníků nebo lidí, kteří by mohla ta myšlenka zaujmout. Dokonce to jde tak daleko, že navrhuje, že ty věci uděláte ručně, bez software, když je to třeba nějaké zpracování, takže si jen objednáte reklamu předem na službu, kterou zatím ještě vůbec nemáte, jenže ji třeba ručně uděláte, když opravdu by přišla nějaká objednávka. A ta knížka pokračuje dál. Je to o tom, že vytváříte malé experimenty, že testujete, ty testy vyhodnocujete. A nejde o to mít nějaká vysoká absolutní čísla. Celé to uvažování je zhruba v tom, že se snažíte pochopit, proč se věci dějí tak, jak se dějí. A na základě toho pochopení se snažíte zlepšit. Vylepšit vždy nějakou oblast té aplikace. Jak funguje objednávkový proces. Tak se do té aplikace zaprvé sami asi musíte pořád registrovat a kontrolovat, že se vám tam nic nerozbilo. Se dá do určité míry zautomatizovat. Pak vás zajímá asi, jak v tom budou přistupovat vaši reální zákazníci. A měřit ten proces, sledovat, kolik procent lidí ho nedokončí a z toho zase usuzovat na nějaká problematická místa. Když tohle nějakou dobu děláte, tak to tempo, kterým se tomu věnujete, se také nějak vyvíjí. Jako u každého snažení jde o to opakovat drobná vítězství, pokračovat v tom snažení,
je to běh na dlouhou trať. A je potřeba se udržet fit v tom ohledu. Je potřeba se udržet nějak rozumně namotivovaný a nadšený. A co vás nejlépe k tomu dotáhne, je samozřejmě to, že máte dobrá čísla, že se ty věci vyvíjí tím směrem, kterým chcete. Co je bohužel smutné, nebo co není úplně tak vidět, je, že krátkodobě se to může zdát, že jste se zasekli na místě. Že se nic nikam neposouvá. Že nových zákazníků nepřibývá tak, jak byste si přáli. Že vám na stránky chodí málo lidí. Že se účetnictví nevyvíjí tím směrem, kterým byste si přáli. A ono je to tak, že hodně podnikání nemá takovou tu pomyslenou hokejku, že rostete a pak se to najednou strašně moc zlomí. Spíše to asi tak, že když tu svoji práci děláte dobře, tak se to bude pořád trošinku zlepšovat. A když se pak někdy ohlídnete zpátky, tak uvidíte, že třeba i dosahujete 100% růstu. A to je pak už docela zajímavý pohled, třeba meziročně. A to už je pak ten zajímavý pohled, který se v tom dennodenním běhu firmy skoro dokáže vytratit. Je dobré občas srovnávat delší období a koukat se na to víc z nadhledu. Celá ta problematika motivace při dělání nějakého takového snažení je o to zajímavější, když pracujete právě takhle distribuovaně, když každý z vás je v jiném městě, komunikujete hlavně pomocí internetu. O to víc je potřeba, abyste byli na stejné stránce, abyste ty věci viděli stejně, abyste se hodně doplňovali. A to vám pomůže překonat tu dennodenní operativu a pak dělat i ty rozsáhlejší a složitější rozhodnutí. Úspěch je proces. Je to dlouhodobá věc a pro každého to znamená něco trochu jiného. Pro nás je to o tom vydělat dost peněz na to, aby jsme mohli pokračovat v tom, co děláme, a aby jsme mohli postupně se věnovat i dalším aplikacím, aby jsme mohli pracovat v tom stylu, v jakém chceme, aby nás zákazníci měli rádi a aby to vše mohlo pokračovat dál. Nyní se pomalu blížíme k výhledu, kam se tohle celé bude upírat. A teď nemyslím třeba přímo našeho výhledu, ale spíš výhledu tohoto odvětví nebo této části. Jsme v situaci, kdy vznikají aplikace, které řeší takovéhle problémy. I velké zavedené firmy zkouší přecházet na model předplatného. World Eye Excel si můžete koupit za měsíční nebo roční předplatné. S tím, že dokud platíte, tak ten software můžete používat. Software od Adobe si můžete koupit, Photoshop, Illustrator si můžete také koupit teď, v poslední době, na bázi předplatného. Ukazuje se, že tohle zarovnání zájmu klientů, těch firem, to, že není potřeba pořád vydávat nové a nové verze, jen proto, aby jsme si mohli za ně říct o peníze od klientů, umožňuje nám to vyvíjet ten software v trošku jiném pohledu a akcentovat trošku jiné věci. Určitě bude čím dál tím důležitější se věnovat tomu, aby zákazníci se necítili pouze jako stroj na peníze, ale aby za ty peníze, které platí, dostávali služby, které odpovídají tomu, že žijeme v 21. století a aby byl spokojení s formou i přístupem. Určitě jste si všimli, že je čím dál tím víc mobilních zařízení, tabletů, čteček a že se nám rozpadá taková ta jednoduchá představa, že máme počítač a laptop a že tenhle rozvoj všelijakých různých zařízení povede k tomu, že ty aplikace musí fungovat jinak. Musí fungovat na všech těchto zařízeních a to je určitě velká výzva pro to, aby to šlo, aby to fungovalo dobře. Se pomalu blížím k shrnutí toho, o čem jsme si teď povídali. Nejdříve jsme probrali nápad, pak tým, zakladatele, zaměstnance. Potom jsme řešili funkce aplikace a nedělat toho moc. Vybírat si ty problémy, které opravdu pálí a zbytek zatím neřešit. Důležitost peněz a jejich uvažování a postup, jakým se platí za aplikace. Možné přístupy k marketingu. A potom zvláštní roli zákazníka, který díky internetu a sociálním sítím do rukou dostává další a další nástroje o tom,
jak být ten důležitější než ta firma nebo korporace. Měření a vyhodnocování, což je samostatná složitá disciplína. A nakonec tempo a uvědomění si, že dělat nějakou službu není o tom ji na začátku programovat a pak jen fakturovat a vybírat peníze, ale že je tam ohromného procesu mezi tím, že ta služba se může zlepšovat, reagovat na měnící se podmínky na trhu, na reakce zákazníků a dělat tu službu pořád tak, aby byla v tom daném oboru tím, co je zajímavé a atraktivní. A nakonec malý výhled do budoucna, kde jsme si řekli o tom, co nás tak může čekat, spíše z několika málo úhlu pohledu. Tady je na mě kontaktní údaje, na mě nahoře, na robota dole a určitě teď budu moc rád za jakékoliv dotazy, otázky, připomínky a věci, které by vás zajímaly. Děkuju. Dobře. Já rychle zopakuju otázku na prototypování. Já si myslím, že aplikace v té první fázi se hodí mít prototyp nebo nějakou maketu, ale nezůstat moc dlouho, protože ten prototyp je statický, nereflektuje tu dynamiku toho světa. A navíc teď těch prototypů bych musel dělat asi 3 nebo 4, protože ty zařízení, na které v roce 2013 budu vyvíjet aplikaci, tak budu počítat s tím, že bude fungovat na telefonu, bude fungovat na tabletu, bude fungovat na stolním počítači nebo na notebooku. A ten čistě grafický přístup, že jak to vypadá na té maketě, že to pak bude tak vypadat i na té obrazovce, tak mě spíš svádí k tomu, že když umím HTML a použiju třeba nějaký framework CSS jako Bootstrap, tak dostanu tyhle ty potřebné atributy toho, aby ta maketa byla funkčnější a použitelnější. A určitě je to dobré jako první krok, když si ujasňuju co a jak, ale co nejrychleji se budu snažit dostat k tomu, abych měl to v podobě HTML a kódu a ideálně pak už pracovat s nějakou živou aplikací, abych tam mohl ukázat reálná data a jak se to bude vyvíjet. Taky děkuju. To je moc dobrá otázka, jaká je dlouhodobá perspektiva uživatelů služeb. Já bych řekl, že první otázkou je možnost si za tu službu platit. Některé firmy služby poskytují zadarmo, snaží se nabrat co největší počet uživatelů a pak doufají v ten magický prodej třeba. A pak, když se ten magický prodej stane, tak se ta služba zavře, ty zakladatelé dostanou teda nějaké peníze, lidi přijdou možnost tu službu používat, anebo se nevyvíjí a celé to jde tak nějak do kytek. Takže je to výhodné pro ty šťastlivce, kteří se povedl takovou službu udělat, ale už méně pro uživatele. Já si myslím, že dobré indicie jsou, jestli se z té služby dají jednoduše exportovat data ve standardním formátu, jestli ta služba má API, programové rozhraní, díky tomu se pak služby dají docela dobře kombinovat a vůbec zvyšovat užitečnost služeb. Další indicí by mohlo být ta reputace těch lidí, kteří ji tvoří. Jsou firmy, které veřejně deklarují, že jsou v tom nadlouho, že okolo toho postavili své životy a že chtějí tu službu provozovat. To je otázka, nakolik se tomu dá věřit a možná by mohla fakt přijít nějaká moc dobrá nabídka, pak by toho nechali, ale obecně si myslím, že se dají najít služby, které mají ten nějaký potenciál pro to a minimálně, aby se s nimi ta data dala jednoduše vytáhnout a nahrát je do nějaké služby, která zastoupí jejich roli. Děkuju. Ano? Já se chci zeptat, jak vidíte to, jestli se vyplatí navrhovat aplikace pro malé trhy, jako je Česká republika? To je také dobrá otázka. Taková na tělo trochu. Záleží, co je to malý trh. Mně se líbí, že internet umožňuje krásně obsloužit i ty malé trhy.
že tím, že ten marketing může být hodně cílený na ty potřeby těch koncových uživatelů, tak vlastně, když vyhovují ty legislativní a jazykové bariéry a potkají se tam, takže je šance používat třeba tady v Čechách jinou aplikaci, tak je ten malý trh, víme tomu, že my nepotřebujeme být nějaký velcí multimilionáři. Nás zajímá to, aby jsme mohli rozumně žít, na to zase nepotřebuje kdo jaké velké náklady. A třeba jen výhled, kolik je živnostníků tady v České republice a kolik je malých firm, které fakturují, tak ty čísla jsou někde v malých 100 tisících. Z toho nám stačí opravdu malý podíl na to, pár procent a budeme velice spokojeni. Takže si myslím, je to ekonomicky střídmé a výhoda internetových firm je, že můžou být velice malé, štíhlé, stačí pár lidí, kteří obslouží celý ten proces a není potřeba živit žádné velké kanceláře a v nich mít spoustu lidí, kteří by neměli co dělat. Takže malé trhy nejspíš nejsou tak velké problémy, které by využilo tak málo lidí, aby se to pak úplně nevyplatilo vůbec dělat. Podle mě skoro vždycky se najde takový scénář, aby to bylo ekonomicky užitečné. Pak jsou případy, kdyby se samozřejmě vyplatilo zahraniční expanze a mít nějaký větší trh. Já si myslím, že je určitě lepší to nechat na to a řešit opravdu potřeba, až když něco bolí. Protože řešit tyhle věci dopředu, tak neřešíte ten problém, který máte. Vy většinou nemáte ty zákazníky a nemáte pro koho škálovat. Ze začátku potřebujete tam dostat ty lidi. A ty problémy se škálováním, málo která služba opravdu zažije takový ten hokejkový růst, aby neměli co dělat. A když máte tenhle problém, máte velice příjemný problém. Protože máte hromadu zákazníků, kteří vám chtějí dávat peníze. Když rostete pomaleji, tak je to na jednu stranu organické, je to v pohodě jak pro vás, tak pro klienty, nevypadávají vám servery, dokážete predikovat, co se vám děje. Takže já bych byl určitě pro to, až tyhle problémy až opravdu nastanou, a ne dopředu. Zbytečně budete upínat pozornost někam, kde se to vůbec třeba časem nemusí ukázat, že by to k něčemu směřovalo. Děkuju. Někdo na druhé straně? Ano, prosím. My sami jsme postupovali, hodně těch knížek jsme četli, některý napřed a některý až po. Lean Startup v některých částech určitě, nebo zpětně, když se na to koukám. Nebylo to tak, že jsme měli nějaký prototyp, který bychom dali testovat nějak brzo. My jsme hodně vyšli z toho, že sami víme, jak by ta aplikace měla vypadat. My jsme měli tu šťastnou pozici, že sami víme, jak by měly vypadat faktury, jak by ten proces, to kolečko mělo vypadat, co by to mělo zahrnovat. Je pravda, že bychom možná mohli zkrátit ten čas toho vývoje. A nejspíš by se to i v tomhle ohledu vyplatilo. Dřív bychom dostali zpětnou vazbu od beta testerů a zákazníků. Ta aplikace, než se začala veřejně nabízet, tak už pár měsíců ji mohli, asi 20 lidí ji mohla používat a testovat. Takže po současných zkušenostech by bylo proto, zvlášť když řešíte problém, který není úplně vaší doménou, víte, že ho chcete řešit, ale ještě úplně nevíte, jak k tomu přistupovat, tak si myslím, že určitě je dobré testovat co nejdřív a co nejvíc. My jsme měli takový trochu luxus v tom, že jsme si mysleli, že víme co a jak, a asi jsme i věděli, takže to tolik nebolelo, nebo tolik nám to nevadilo. Děkuji za otázku. Ještě někdo statečný? Kam do developera? Ano? Já ještě jednou, když jste říkal, že faktury nejsou sexy, tak co sexy jakože připadá vám na to? Mně na tom připadá sexy to, že ten nesexy proces se dá pojmout tak, aby tak mohl působit. Podle mě sexy se dá udělat hodně věcí, které moc úplně sexy nejsou. Je to o tom, jak ty věci podat, jak je prezentovat, jak o nich mluvit, jak je formulovat.
hodně pomáhá snažit se psát tak, aby ty texty, když si člověk přečte, že u nás jsme omezeni, si se můžeme používat nějaké vizuální obrázky, si všimli našeho robota, ale tam, kde opravdu máme to sdělení, to, co potřebujeme říct, tak preferovanou metodou je to dát do textu, který zaujme, který předává tu zprávu. Takže dá se, podle mě se dá vymyslet přístupy k tomu, jak i ty zdánlivě nesexy věci právě podat sexy. A to je na tom to hezké, že moc lidí se o to třeba nesnaží, že hodně lidí používá takový ten žargon a že se soustředí na ty, na tu skupinu těch lidí, kteří už vědí, jak tu danou věc používat. A já si myslím, že obecně je hodně zajímavý pohled na to, koukat se na ty prvouživatele, na ty lidi, kteří by žádný ten software nebo žádný produkt pro tu potřebu nechávali by to na někom jiném. Možná analogie z dob, kdy lidi neměli nějaké spotřebiče přímo doma, když to nebylo ještě ekonomické, když se ty spotřebiče neměli dělat dostatečně malé, tak ten posun, ta demokratizace toho trhu, nabídnout nějakou službu, která nebyla možná do té doby, dokud technologie dostatečně nepokročily a tu službu zabalit tak, aby byla jednoduchá a použitelná pro všechny. Možná Polaroid je hezký příklad, kdy lidem zdemokratizoval do určité míry fotografii. Tak o něco podobného se snažit pak i s těmi službami. Děkuju. Tady vlevo se ptají nějak líp, vy vpravo se nějak líp, málo snažíte. To už tam to skóre nedoženou. Jestli myslíte, že premium model a ten placený má stejnou finanční? Chce to být? Určitě. Já si spíš myslím, že to freemium je některým tvůrcům aplikacím na škodu. Je to na škodu v tom, že se blbě určuje ta hranice té míry spoplatnění a trifity tak, aby byla dostatečně férová pro vás jakožto provozovatele a pro ty lidi. A také jim to mění to posunutí toho, když vidí, co všechno pro ně dokážete udělat zadarmo a pak potrochu více, než za to chcete platit a ne všude, zvlášť u toho softwaru, který je myšlen na koncové uživatele, ne na firmy, kteří o těch financích uvažují v trošku jiném módu, tak je zajímavý pohled, jak ty živnostníci jsou tak někde na půl a malé firmy. Dalo by se myslet, že už je to jakoby business to business, ale vzhledem k velikosti těch transakcí a to uvažování a že jsou to menší firmy a jednotlivci, tak o tom víc uvažují, jako když kupují něco sami sobě. Jsou na ty peníze opatrnější, víc potřebují zdůvodnit, kde je tam ta hodnota. A i když to tak třeba neřeknou, tak v té hlavě o tom tak uvažují. Ten model freemium a premium, a, nebo alternativně, že ten software je jen placený a dá se třeba jen 30 dní zadarmo vyzkoušet a pak už se musí začít platit. Asi hodně záleží příklad od příkladu. Třeba u naší služby ta omezení jsou relativně tak přísná, že většina lidí, kteří faktory nějak smysluplně používají, tak ty limity jsou nastavené tak, že ono je to tam dovede, aby zvážili, jestli chtějí používat jeden z těch placených programů, nebo jestli ho chtějí používat zadarmo. Děkuji, to je otázka. Tak jo, budeš nějaká otázka? Tak asi ne. Tak já vám poděkuji moc za pozornost. Možná vám známý LINUX.
studoval ekonomiku v Praze a já ho znám primárně jako autora, nebo jedné ze spoluautorů podcastu web aplikace CZ, který určitě doporučuji, protože už dva roky nefunguje. Skoro. Manager se stávkami. A teď už bych mu nechal místo a nebudu pomoct. Tak já moc děkuji za představení a za úvod. A rovnou se chopím slova a začnu povídat o tom, jak uvažuju o webových aplikacích a jak se na ně koukáme jakožto na službu. Trošku asi budu bojovat s tím, že se to na mě ze dvou stran. Začnu tím, že každá aplikace nebo obecně každý podnikatelský snažení začíná tím, že máte nápad a ten nápad je na to, jak vyřešit nějaký problém, nějakou situaci. Budu argumentovat, že nejlepší je řešit situaci, kterou sami důvěrně znáte, odrazit se od toho, co je váš vlastní problém, co je vaše vlastní starost a zkusit se přijít tím pádem jednoduše do role klienta, kdy jste klientem sami sobě a kdy si tím řešíte vlastní bolest. My s Honzou jsme se takhle pustili do online aplikace pro fakturaci. Protože jsme byli dva živnostníci, kteří potřebovali vystavovat faktury, oba dva jsme měli svý vlastní klienty a potřebovali jsme nějaký jednoduchý nástroj, kterým bychom mohli vystavovat faktury a říkali jsme si, že když to uděláme dobře, tak ten nástroj nebude mít jen dva zákazníky, já a Honzu, ale že by ho mohl používat daleko víc lidí a že by se jim to mohlo líbit. Já vám, protože jsem pochopil, že tady se hodně věnujete knížkám, tak mám tady vždycky takhle dole ke každému tomu tématu ukážu nějakou knížku, která ho dobře popisuje. Ta prezentace bude takhle 9 takových malých témat, na který se dá narazit, když vyvidíte svoji nějakou webovou aplikaci, potažmo, když navrhujete úplně obecně službu. A chci na tom ukazovat, jak se o tom dá uvažovat a jak se můžete poučit z nějakých našich východisek a toho, co jsme za těch pár let se dozvěděli my. Ještě já bych se bavil trochu o nápadu, zvlášť v kontextu webových aplikací. Mně přijde zajímavý odrazit se od toho, jak lidi používají třeba Excel a Word. To je takový ten základní software, co máte na každém počítači. A spousta lidí v tom dokáže udělat úplně neskutečné věci. Já nevím, jestli jste to někdy zažili, ale třeba některé úžasné tabulky v Excelu, co oni ty lidi toho dokážou vyrobit za vzorečky a co všechno to dokáže vypočítat. A vlastně tím, že třeba neumí programovat, ale umí psát nějaký funkce a kopírovat je po tabulkách, tak tím vyřeší ten problém, co mají. Není to asi tak úplně optimální, řeší se tím problémy, které by se tím asi řešit neměly. A pak je ta hranice, když je třeba nějaký hodně komplexní software, který to řeší až strašně moc složitě. A já si myslím, že existuje takový dobrý místo, který je přesně jednu úroveň nad Excelem a nad Wordem. Na jednoduchý software, který dobře dělá jednu věc, dělá ji tak dobře, že ty lidi, kteří mají podobné problémy jako vy, tak ho můžou používat. Nemusí té problematice tolik rozumět a vy je přesto dokážete províst všema těma zákutíma, na který tam můžou narazit. A to je přesně ta oblast, kterou byste se měli naučit identifikovat a kterou byste měli vyhmátnout. A ty uživatelé pak nemusí mít tak velký znalosti a ten software jim tak hezky demokratizujete a umožníte jim třeba jako v našem případě snadno vystavovat faktury, které vyhovují účetním zákonům a celý naší široké legislativě. A přesto, aby nemuseli se třeba radit účetní, tak vyrobějí ty doklady dobře. A pak už, pravda, nejsme třeba kompletní účetní software, takže pak už nějakou svůj účetní mají, ale ten hlavní problém mít vystavení faktury, mít zaplaceno, hlídat si neplatiče a ošéfovat takovýto základní kolečko koloběhou fakturu, případně upomínek, tak to třeba zvládnou velice dobře. A i na tom chci ilustrovat to, že není třeba snažit se řešit ten problém moc do hloubky a moc složitě. Protože spousta majitelů i menších firm na tohle opravdu mají pak svůj externí účetní a oni potřebují jen vystavit doklad, dostat zaplaceno. Podobné analogie můžeme hledat ve spoustě oborů. Aby nám tohleto fungovalo, aby jsme si mohli od něčeho odrazit, tak teď zase chvíli přijdu na druhou stranu, tak je vhodný mít na to nebýt úplně sám, protože webou to jde vždycky o full sleep. Tohleto, jestli znáte Twitter, asi předpokládám ano, tak tohle to je zpráva z roku 2008, kde mi Honza psal, to bylo ještě takový období na Twitteru, kde lidi se followovali na zpátek, kdy na Twitteru bylo docela málo lidí a když vás někdo followoval, tak jste ho ze slušnosti followovali na zpátek a on třeba vás hned nebo followoval.
A když jste psali aspoň něco trochu rozumného, tak jste se třeba pak mohli potkat, dát dohromady a třeba z toho pak něco mohlo vzniknout. Tak, takhle to bylo u nás. Tady je trochu mapa České republiky. Tamhle je Praha, tamhle jsou Pardubice, pod ním je Heřmanův Městec, o tamto je Honza a náš první zaměstnanec je z Příbramy. Factory nikdy neměl klasickou kancelář, nikdy jsme nebyli na jednom místě. Do roka se vždycky sejdeme při pár zvláštních příležitostech a pracujeme hlavně díky softwaru, který nám v tom hodně pomáhá, díky internetu. Ať už je to Basecamp, což je nástroj na řízení projektů, ať už je to Slack, což je internetový chat, nebo ať je to klasicky Skype a různé metody komunikace. Základ, aby to takhle mohlo fungovat, tak ty vaši zaměstnanci nebo i ti zakladatelé, tak musí být v nějakém ohledu asi zodpovědní a musí se umět trochu řídit sami a vhodně se doplňovat a potom se vám povede a může to být i vaše ohromná velká výhoda, než když sedíte u jednoho stolu každý den, tak můžete vyvíjet software a můžete přemýšlet nad problémama. Některé věci se pak dobře řeší, i když se párkrát do roka potkáte, ale ohromný kouzlo současných internetových technologií je, že můžete zapomenout na ty hranice, na to mít jednu kancelář a pracovat víceméně odkudkoliv. A při řízení internetové firmy se to víc než hodí. Zajímavý pohled je pak při shánění zaměstnanců, nebo v našem případě spíš pak externistů pro různé oblasti, kde se snažíme vždycky každou věc zkusit nejdřív sami dělat, ať jde třeba o zprávu reklamy, nebo nějaký průzkum legislativy, daňových zákonů a věcí, které se dotýkají naší práce. A zvedla, že zjistíme, co to zhruba tak obnáší, jaký je to problém, nebo naopak to, co nám jde, tak se potřebujeme uvolnit ruce na to, aby jsme se mohli věnovat tomu, co je opravdu důležité. Ale pak máme aspoň nějaký základní přehled na tu práci, aby jsme ji mohli někomu zadat, aby jsme věděli, co jsou ty těžké místa, co nám na tom nejde, a naopak, za co se nám tam vyplatí si zaplatit. Teď budu povídat krátce o tom, jak vybírat rozsah funkcí, nebo co by ta vaše aplikace měla umět a proč by toho neměla umět moc a proč je dobrý si stanovit nějaký mantinely hned na začátek. Tady krátce povídám o firmě 37 Signals, což jsou autoři webové aplikace Basecamp. A oni někdy, tuším, v roce 2007 vydali knížku Getting Real a v té knize právě prezentují myšlenku dělat jen to, co je opravdu nejdůležitější. Nedělat ten software zbytečně komplexní. Udělat něco, co je jednoduché a má šanci obsloužit určitý okruh uživatelů a velice opatrně reagovat na to, že někdo by chtěl přidat to druhý ono a za chvíli skončíte tak, jako je ten obrázek ve Wordu, když se zapnete všechny ty panely. Teď v té verze 2007 už je to tam trošku lepší, ale jestli se pamatujete předtím, tak jste tam zapli všechny ty panely, tak vevnitř zůstalo takové malinké okýnko na text. A právě, že je software, který by měl řešit jen jednu věc dobře, a to je argumentace v této knize, vyplývá z toho, že často budete říkat ne, vy sice tu funkci dokážete udělat, můžete ji pro toho jednoho uživatele udělat, ale každá funkce je závazek do budoucna. Každá drobnost, kterou provedete, tak ji musíte testovat. Musíte hlídat, že když ten software vyvíjíte, takže si ji nerozbijete. A potom ji nemusí používat ani moc lidí. Vy složitě programujete něco, co používá třeba jen 5% uživatelů a shodou okolností to třeba ani nejsou ti, co vám zrovna platí za tu službu nebo platí nějak významně. Takže je to všechno o tom trefit se tím vkusem a ten vkus, který vy přinášíte na ty vaše uživatele a ten váš pohled na to, co je to správné, by samozřejmě měl být podložen tím, co ti lidé chtějí. A zase na druhou stranu, vy musíte být tím arbitrem, protože když byste se neptali lidí, co chcete, co chtějí, tak vám odpoví něco ve stylu Forda a jeho rychlejšího koně a nikdy bychom se k tomu automobilu nedostali. Takže ta jednoduchost sama má docela kouzlo. Ještě bych rád krátce popovídal o pohledu Jobs to be done. Je to koncept při návrhu funkcí, kdy lidi
si ten váš nástroj najímají na něco. Asi nejlépe to ilustruje, že třeba potřebujete pověsit obrázek. Tak to, co chcete, jsou ty dvě díry na tu moždinku, pak tam potřebujete zavrtat ty šroubky a na to teprve pověsíte ten rám s tím obrazem. Ale abyste se k tomu dostali, tak si potřebujete koupit tu vrtačku. A stejný pohled se dá aplikovat i na návrh software. Ti lidé hledají nějaký konečný cíl a chtějí něčeho dosáhnout. Chtějí dobře řídit projekt a chtějí mít ten projekt uřízený jak s ohledem na rozpočet, tak s ohledem na čas. Nebo chtějí vystavit fakturu a to je zase prostředek k tomu, aby dostali zaplaceno, protože to je to, co chtějí. A touto mentalitou se můžete prokousat k tomu, které problémy by ta aplikace měla řešit a hlavně pak i jak tu aplikaci prezentovat. Co je zajímavé, co těm lidem psát na těch vašich stránkách, jak formulovat texty, jak vybírat tu prezentaci funkcí směrem uživatelů. Jedna z nejhorších věcí, které si můžete představit, jsou takové ty na tom webu, jak je taková velká tabulka, teď je tam přehled těch tarifů, když nám zaplatíte tolik, tak umíme tohle, když nám zaplatíte víc, umíme toho daleko, daleko víc, a teď tam takhle jedou ty fajfky toho všeho, co to umí, ta tabulka je takhle přes 3 stránky, tak to není úplně dobrý. Hlavním argumentem také by mělo být, že chcete zúžit záběr, chcete toho dělat míň, chcete přemýšlet nad tím, co je opravdu to důležité a to nechat to teprve udělat. Další zajímavou věcí je, že lidé vám budou platit za něco, co si říkáte, že je ještě nehotový produkt. A vy se to nedozvíte dřív, než se k tomu propracujete a než jim to nabídnete. Tím tohle všechno vám ušetří hromadu času, daleko rychleji uděláte něco, co budete moct nabídnout. Pojďme se teď chvíli povídat o tom, jak jsou důležité peníze, když takhle něco děláte. Tak na to může být tenhle pohledu hned několik. Už úplně na začátku, když děláte nějaký startup nebo nějakou aplikaci, nějakou službu, tak přemýšlíte, jak to ufinancujete. Kolik vás to sakra bude stát, kolik na to můžete času, než vůbec budete mít něco, co těm zákazníkům budete moct nabídnout. A světe div se, v internetovém biznesu je to docela levné všechno na začátek, protože se nepouštíte do nějakých velkých přesahů do offline světa a máte čistě internetovou aplikaci. Tak potřebujete nějaký web hosting, vyrobit nějaký web, nějakému designérovi zadat grafiku. Když něco z toho neumíte, tak vás to bude stát trošku víc, ale všechny ty náklady jsou velice, velice malinké ve srovnání s tím, kolik do toho musíte vrazit hlavně času. Ten čas si samozřejmě můžete koupit ostatních lidí, ale když umíte ty základní disciplíny, tak ty náklady nejsou až tak složité. A pak se nabízí otázka toho, jestli si přizvat do firmy investora, nebo jestli ji provozovat jen ze svého kapitálu. My jsme se tady rozhodli, že použijeme úspory a faktury vzniknul bez investorů. I v raných fázích za námi různí lidé chodili a měli různé nabídky, že by do nás chtěli buď investovat, nebo že by nás chtěli celý koupit, ale nám to nevyhovuje s tou myšlenkou, že my v tomhle neděláme to jako krátkodobou věc, není to tak, že chceme vyrobit nějakou službu, kterou bychom pak s velkou fanfárou prodali za hodně peněz, protože bychom pak řešili otázku, co budeme sakra dělat potom. Nás baví dělat webové aplikace, které pomáhají klientům, kde klienti jsou opravdu spokojení, že můžou používat a kdy nám to dává dlouhodobý smysl, že děláme něco, co bude potřeba, když se technologie budou nějak vyvíjet. Pojďme se teď chvíli povídat o tom, jak bude vypadat příjmová stránka, kde si žádnete na peníze jakožto provozovatelé služeb. Potřebujete na to nejdřív nějaké uživatele a hodně služeb používá slovo uživatel. Jsou všichni ti, kteří neplatí. Vás zajímají hlavně ty zákazníci. Jsou uživatelé, kteří vám platí aspoň něco. U služeb máte výhodu v tom, že můžete použít předplatné. A předplatné vám vyřeší hromadu problémů s cashflow, protože ty lidé platí každý měsíc nějakou, byť relativně malou částku. Ale když je přesvědčíte o tom, že to, co děláte, je dobře, a hlavně to zrovna i vaše zájmy dohromady, protože vy se budete snažit dělat tu věc tak, aby od vás ty lidé neodešli. Každý měsíc snažíme zlepšovat každý den, zlepšovat to, co je uživateli vnímatelné a našimi zákazníky tak, aby jim ta služba odváděla lepší práci, aby jsme za ně řešili víc problémů. A pak si můžeme být jistí a s klidem si jim říkat každý měsíc fakturou vždy o nové peníze, protože my dodržujeme tu naší stranu závazku, že tu službu děláme tak, aby fungovala a byla lepší v čase.
uživatele, na rozdíl od toho, kdy jednorázově musí investovat nějakou větší částku, jak se software prodával tradičně dřív, tak v případě služeb věřím, že to dobře zarovnává tu férovost a to srovnání toho dojmu uživatele a vás jakožto provozovatelů služby. Jak se taková služba prodává? No, funguje to stejně, my to moc neumíme doteď, takže k tomu přistupujeme trošku okliko. My věříme, že marketing je úplně všechno, co děláme, a ze všeho nejvíc věříme v produktovou orientovanost. Orientovanost na to, že ten produkt, tu službu máme co nejlepší, tak, aby si o tom zákazníci sami řekli. Což je oblíbené klišé, dejme tomu, ale i my sami sebe přesvědčujeme, že je to naše nejlepší cesta, protože klasický obchod neumíme. My umíme dělat aplikaci, umíme poslouchat zákazníky, umíme z toho vybírat ty nejlepší myšlenky a to se snažíme přivádět do něčeho, co bude fungovat. Ten styčný bod je prodejní web nebo prezentace. Vždycky v určitém procesu, v určitém okamžiku někoho, koho zaujmeme, tak se třeba z Facebooku, z Twitteru nebo někde nasměruje na nás, tak se nás zadá do Google a ve finále skončí na našem webu, kde tu službu můžeme nabídnout, prodat, ukázat, kolik to stojí, ukázat, co to dělá, zobrazit nějaké reference a říct si o to, že když se vám to bude líbit, můžete si zadarmo založit účet a případně přijít na placenou variantu, která stojí tolik a tolik peněz. Což nás nutí uvažovat, trošku srovnat, jaké jsou ty jiné možnosti. Když jsme začínali s touto službou, tak už tady nějaká lehká konkurence byla, ale většina lidí nebo ta masa trhu byla na těch starých řešeních, na těch klasických účetních softwarech, ze kterých používali těch pár modulů, jakož třeba vystavování faktur. A ne, ta celá šíře funkcí jim vlastně nevyhovovala. A nebo ty faktury vystavovali opravdu ve Wordu a Excelu. Takže naše první zpráva byla zaměřit se na tenhle objem lidí, kteří vůbec online fakturaci nepoužívají a dostat je na ten web. V otázce marketingu jsme tam využili toho, že jsme měli kontakty na skupinu lidí, kteří se pohybují okolo internetu, kteří třeba četli Honzův blog, kde on psal o designu a návrhu uživatelských rozhraní. A doteď je tam několik strašně zajímavých článků a několik služeb, kdyby se z nich vzalo příklad, tak by se nám všem používali daleko lépe. A to byla naše prvotní místo, kde jsme vlastně mohli začít dělat marketing ještě předtím, než jsme se samotnou službou začali. Protože jsme ji vytvářeli asi zhruba rok a už po půl roce jsme o tom začali veřejně psát. To znamená, přes jsme ještě měli půl roku do Vánoc, když jsme ji pak pustili, ale ten půl rok už jsme mohli sdílet naše myšlenky a tu naší filozofii, jak ta služba bude postavena, co bude řešit, co řešit nebude. A lidé nám mohli zanechat e-mail a když je to zajímalo, jsme jim dali vědět, tak po půl roce, teď už si můžete vyzkoušet, teď už do toho můžete jít. Ještě bych rád zmínil náš robot. Fakturace je taková docela nudná věda. Když si představíte takový ten stereotypní obrázek účetního, to je nějaký ten pán v takové tak šiltovce s těma brýlama, nebo v té účtárně někde tam do něčeho buší. Fakturace není úplně sexy. A co s tím, že jo? Proto nás napadl název, který evokuje představu robota, to je to OID na konci. A dalo se s tím udělat to, že toho robota přiznáme, že ho tam budeme ukazovat, že kus komunikace zaměníme, že nebudeme psát, že my něco oznamujeme, ale že robot něco. A pomůže nám to odbourat takové ty trapné momenty a takové ty divné chvíle, kdy ti lidé, aby to vnímali líp, aby jsme mohli si dovolit ten familiárnější tón komunikace. Jedna naše zákaznice to říkala tak, že je to zhruba, že se snažíme působit jak nějaké to vesnické pekařství, kde se všichni znají a kde jsou oslovování jménem, tak my se snažíme v komunikaci zrcadlit to, jak nám píšou lidé třeba po e-mailu. Ale vyvolat nějaký méně formální dojem, který nebude nucený, který budou ty lidé tu hru hrát s námi naspátek. Že když nám budou platit, tak do poznámky pro příjemce platby napíšou třeba robotovi na olej nebo nějakou podobnou větu. To se nám líbí.
tím souvisí to, že takováhle věc je obtížně napodobitelná pro někoho, kdo by nám chtěl konkurovat čistě v této fázi, ale rozhodně netvrdím, že to stačí. Rozhodně vás to nezachrání. Je to dobrý začátek. Tady bych rád doporučil Setha Godina, což je velice zajímavý autor ohledně marketingu, má takový ten hezký pohled na to, jak se teď vyvíjí marketing v době internetu, jak všichni o vás všude budou psát a jen na vás, jestli vy tam budete taky, nebo jestli necháte tu konverzaci plynout. Lidi si o vás budou pořád povídat, pořád si můžete kontrolovat a hlídat, co o vás kdo kde píše, kdo si stěžuje. Nejhorší je, když se to dozvíte až ex post a když vlastně vám ta komunikace úplně uteče. Vy byste se měli snažit vždycky stavit do toho místa, aby ta komunikace se u vás zastavila první, dát lidem dostatek příležitosti, či to rozumně proaktivní, a hlídat si tu situaci tak, aby se za váma ta zpětná vazba dostala co nejdřív. Pardon, já se jen napiju. Zákazník je úplně zvlášť, protože byť je důležitou částí toho marketingu a platí vám peníze, tak si myslím, že je důležitý se o zákazníky starat ještě trošku jinak, ještě trošku víc. Že to, jak se běžně o vás starají lidé, kteří vám poskytují služby, spousta lidí si pamatuje hodně špatných zážitků s tím, když byli špatně obslouženi v restauraci, když nějaká služba ignorovala úplně jejich starosti. Hodně se to stává i větším firmám, protože se to prostě někde něco stane v systému, což je oblíbená věta. A potom je něco špatně, máte špatné vyúčtování, někdo vám smaže data, která vám neměl smazat. Všechny špatné situace se dají předejít a obrátit v dobro, pakliže správně zareagujete. Tady bych radil stavět na principu férovosti. Snažit se vycházet zákazníkům vstříc tak, abyste na tom neprodělali kalhoty na straně jedné, ale určitě nějak tak férově, jak byste chtěli, aby se pak zase, když vy jste v té roli zákazník, chovali lidé k vám. Může to stát v krátkém čase nějaké peníze, protože vy je dáte radši tím směrem k zákazníkům, připravíte se krátkodobě o zisky. Ale jestli si pamatujete, líbí se mi myšlenka dlouhodobosti podnikání, dlouhodobosti provozu webových aplikací, tak, aby ta aplikace, která je tady už 4 roky, tady mohla být let 8, 16 a ideálně ještě déle. Všechno chceme navrhnout tak, že když to baví nás, tak to bude bavit i ty zákazníky a když jim poskytneme tu službu a hodnotu, tak aby nám mohli dál platit a aby to kolečko mohlo pokračovat kolem dokola. Tady bych zase rád zmínil další knížku, Delivering Happiness. Je to od firmy, která prodává, je to psal to šéf firmy, která prodává boty po internetu za POS, nevím, jestli znáte, a je to krásný příklad firmy, která se nebála třeba doporučovat ještě v době, když neměla velký sklad svůj vlastní s botama, tak když někdo chtěl boty, které neměli, tak je třeba odkázali na konkurenci. Ale aby v těch lidech zůstalo, že oni jim opravdu poradili a příště třeba zkusili znovu nakoupit u nich a pak už třeba ty boty skladem budou mít oni sami a prodají je. Je to myšlenka, že se to dá dělat opravdu dlouhodobě, že má smysl se připravit krátkodobě o nějaké procento zisku tím, že se snažíte víc vycházet zákazníkům vstříc, než je řekněme obvykle, ale že se vám to vrátí v nějaké dlouhodobosti, v nějaké férovosti a v nějakém tom pohledu, že můžete morálně podnikat a nemusíte se za žádný z kroků, které jste v tom udělali, stydět. A to si myslím, že zcela se zpětně promítne pak směrem k tomu, jak vás vnímají zákazníci. A bude to zážitek, který se nenechají pro sebe a který někomu řeknou a který vám podpoří tu vaši značku a to vaše podnikání. Asi nejčastěji se právě se zákazníky setkáte, když mají problém. Ti spokojení většinou moc nemluví. Tady bych rád řekl, že mě to až překvapuje, ale nám občas zákazníci píšou, že nás mají opravdu hodně rádi. A myslím si, že jsem na tento typ e-mailů a komunikace nebyl úplně zvyklý, protože každý týden je to aspoň 5-6 kousků, někdy víc, někdy míň, kdy připojí upřímně míněnou větu, která je zhruba v tom smyslu, že to, co děláme, je fakt super, že ta aplikace jim velice vyhovuje, že se jim líbí náš přístup. A musím říct, že tohle to opravdu hodně potěší. Hodně to pomůže pokračovat v tom, co děláte a
do určité míry je to lepší, než jen koukat, jak vám na účtě přibývají peníze. A aby se vám tohle to dělo, aby vás takhle ty zákazníci opravdu vnímali a aby to bylo upřímné a nefalešné, tak si myslím, že to vyžaduje ten určitý přístup, koncepci a věřit tomu, co děláte, do takové míry a nebát se nést jisté krátkodobé, dejme tomu, ztráty nebo náklady. Jinak v případě naší aplikace hlavní metoda komunikace je, že nám lidi vždycky psali e-mail. My na sebe třeba nemáme telefon, protože telefony úplně nemáme rádi a e-mail se dá docela dobře přeposlat. Takže všichni nám psali e-maily a výhoda je, že zase nám těch e-mailů vzhledem k tomu, kolik máme zákazníků a uživatelů, nepsali moc. S tím zase souvisí, že ta aplikace sama by měla co nejvíc vést a co nejvíc vysvětlovat situace, které by nemusely být jasné, aby vám té podpory nebo těch požadavků na pomoc chodilo co nejméně. A teď v poslední době testujeme přímo živý chat, že nám zákazníci můžou psát přímo vpravo dole v aplikaci, kontaktovat robota, napsat robotovi a tam můžeme něco napsat a když jsme online, tak jim rovnou můžeme odpovědět a rovnou i vidíme, na jaké jsou stránce a jaká byla ta jejich cesta v aplikaci, než se dostali do toho problematického místa. A zase to vyžaduje trošku pozornosti od nás, vždycky tam někdo z nás musí být připojen, mohl obsloužit, ale ve výsledku to zase pomáhá dorušit dobrou službu. Vždycky je dobré toho co nejvíc měřit, abyste toho co nejvíc věděli. Zase na druhou stranu nejlíp se měří ty věci, které jsou vlastně nezajímavé a nedůležité. Potřebujete měřit ty věci, které jsou těžké, ty, které se nedají tak jednoduše zachytit. A z nich teprve něco vyvozovat a rozhodovat se. Na internetu máme výhodu, že dokážeme měřit, odkud nám přišli zákazníci a uživatelé na webové stránky. Vidíme jejich průchod aplikací, na co klikali, na co neklikali. Víme, co používají za funkce. Víme toho zdánlivě strašně hodně, ale vlastně z toho nemusíme vědět vůbec nic. Proto je důležité k tomu přistoupit nějak rozumně, snažit se měřit hodně, ale vyvozovat z těch dat něco užitečného pak už zabere docela dost času. A i když jsou nástroje, které s tím hodně dokážou pomoci, jako třeba přímo na webu jsou to Google Analytics, pak v aplikaci je to třeba StatsD, Librato-Metrics, ze kterých pak můžete mít grafy toho, co se vám děje přímo v aplikaci. Můžete měřit výkonnost té aplikace, jak dlouho trvají jaké akce, kteří zákazníci mají problémy s tím, že se jim to pomalu načítá. A kombinace toho dokáže dát nějaký pohled. Když se bavíme o měření, určitě je zajímavé měřit i ty finance. Ty peníze jsou vyjádřením toho, že to, co děláte, děláte dobře a to, že si můžete dovolit platit to, co potřebujeme. Třeba si dovolit platit infrastrukturu, pak nějaké služby, výplatu a samozřejmě reklamu. I když třeba to máte tak, že té reklamy až tolik nepotřebujete, protože spoleháte na to, že si vás lidi budou doporučovat. Zase tu mám knížku od Erika Riese, The Lean Startup. Ta knížka přednáší takovou tezi, že všechno, co děláte, byste si měli vyzkoušet. A že než začnete draze programovat půl roku nějakou aplikaci, tak byste měli zkusit udělat nějaký malý koncept a ten zkusit rovnou nabídnout na trhu a zkoušet mu rovnou získat zákazníky. A teprve podle toho, jestli vůbec na to někdo bude reagovat, tak si tím otestovat, osondovat ten váš záměr, jestli povede, jestli tam je vůbec dostatek zákazníků nebo lidí, kteří by mohla ta myšlenka zaujmout. Dokonce to jde tak daleko, že navrhuje, že ty věci uděláte ručně, bez softwaru, už je to třeba nějaké zpracování, takže si jen objednáte reklamu předem na službu, kterou zatím ještě vůbec nemáte, jenže ji třeba ručně uděláte, když opravdu by přišla nějaká objednávka. Ta knížka pokračuje dál. Je to o tom, že vytváříte malé experimenty, že testujete. Ty testy vyhodnocujete. A nejde o to mít nějaká vysoká absolutní čísla. Celé to uvažování je zhruba v tom, že se snažíte pochopit, proč se věci dějí tak, jak se dějí. A na základě toho pochopení se snažíte zlepšit. Vylepšit vždy nějakou oblast té aplikace. Jak funguje objednávkový proces. Tak se do té aplikace zaprvé sami asi musíte pořád registrovat a kontrolovat, že se vám tam nic nerozbilo. To se dá do určité míry zautomatizovat. Pak vás zajímá asi,
jak v tom budou přistupovat vaši reální zákazníci a měřit ten proces, sledovat, kolik procent lidí ho nedokončí a z toho zase usuzovat na nějaká problematická místa. Když tohle nějakou dobu děláte, tak to tempo, kterým se tomu věnujete, se také nějak vyvíjí. Jako u každého snažení jde o to opakovat drobná vítězství, pokračovat v tom snažení. Je to běh na dlouhou trať a je potřeba se udržet fit v tom ohledu. Je potřeba se udržet nějak rozumně namotivovaný a nadšený. A co vás nejlépe k tomu dotáhne, je samozřejmě to, že máte dobrá čísla, že se ty věci vyvíjí tím směrem, kterým chcete. Co je bohužel smutné, nebo co není úplně tak vidět, je, že krátkodobě se to může zdát, že jste se zasekli na místě, že se nic nikam neposouvá, že nových zákazníků nepřibývá tak, jak byste si přáli, že vám na stránky chodí málo lidí, že se účetnictví nevyvíjí tím směrem, kterým byste si přáli. A ono je to tak, že hodně podnikání nemá takovou tu pomyslenou hokejku, že rostete a pak se to najednou strašně moc zlomí. Spíše to asi tak, že když tu svou práci děláte dobře, tak se to bude pořád trošinku zlepšovat. A když se pak někdy ohlídnete zpátky, tak uvidíte, že třeba i dosahujete 100% růstu. A to je pak už docela zajímavý pohled, třeba meziročně. A to už je pak ten zajímavý pohled, který se v tom denodenním běhu firmy skoro dokáže vytratit. Je dobré občas srovnávat delší období a koukat se na to víc z nadhledu. Celá ta problematika motivace při dělání nějakého takového snažení je o to zajímavější, když pracujete právě takhle distribuovaně, když každý z vás je v jiném městě, komunikujete hlavně pomocí internetu. O to víc je potřeba, abyste byli na stejné stránce, abyste ty věci viděli stejně, abyste se hodně doplňovali. A to vám pomůže překonat tu dennodenní operativu a pak dělat i ty rozsáhlejší a složitější rozhodnutí. Úspěch je proces. Je to dlouhodobá věc a pro každého to znamená něco trochu jiného. Pro nás je to o tom vydělat dost peněz na to, aby jsme mohli pokračovat v tom, co děláme, aby jsme mohli postupně se věnovat i dalším aplikacím, aby jsme mohli pracovat v tom stylu, v jakém chceme, aby nás zákazníci měli rádi a aby to vše mohlo pokračovat dál. Nyní se pomalu blížíme k výhledu, kam se tohle celé bude upírat. A teď nemyslím třeba přímo našeho výhledu, ale spíš výhledu tohoto odvětví nebo této části. Jsme v situaci, kdy vznikají aplikace, které řeší takovéhle problémy. I velké zavedené firmy zkouší přecházet na model předplatného. Word a Excel si můžete koupit za měsíční nebo roční předplatné. S tím, že dokud platíte, tak ten software můžete používat. Software pod Adobe si můžete koupit, Photoshop, Illustrator si můžete také koupit teď, v poslední době, na bázi předplatného. Ukazuje se, že tohle zarovnání zájmu klientů, těch firem, to, že není potřeba pořád vydávat nové a nové verze, jen proto, aby jsme si mohli za ně říct o peníze od klientů, umožňuje nám to vyvíjet ten software v trošku jiném pohledu a akcentovat trošku jiné věci. Určitě bude čím dál tím důležitější se věnovat tomu, aby zákazníci se necítili pouze jako stroj na peníze, ale aby za ty peníze, které platí, dostávali služby, které odpovídají tomu, že žijeme v 21. století a aby byli spokojení s formou i přístupem. Určitě jste si všimli, že je čím dál tím víc mobilních zařízení, tabletů, čteček a že se nám rozpadá taková ta jednoduchá představa, že máme počítač a laptop a že tenhle ten rozvoj všelijakých různých zařízení povede k tomu, že ty aplikace musí fungovat jinak. Musí fungovat na všech těchto zařízeních a to je určitě velká výzva pro to, aby to šlo, aby to fungovalo dobře. Se pomalu blížím k shrnutí toho, o čem jsme si teď povídali. Nejdříve jsme probrali nápad, pak
tým, zakladatele, zaměstnance. Potom jsme řešili funkce aplikace a nedělat toho moc. Vybírat si ty problémy, které opravdu pálí a zbytek zatím neřešit. Důležitost peněz a jejich uvažování a postup, jakým se platí za aplikace. Možné přístupy k marketingu a potom zvláštní roli zákazníka, který díky internetu a sociálním sítím do rukou dostává další a další nástroje o tom, jak být ten důležitější než ta firma nebo korporace. Měření a vyhodnocování, což je samostatná složitá disciplína. A nakonec tempo a uvědomění si, že dělat nějakou službu není o tom ji na začátku programovat a pak jen fakturovat a vybírat peníze, ale že je tam ohromného procesu mezi tím, a že ta služba se může zlepšovat, reagovat na měnící se podmínky na trhu, na reakce zákazníků a dělat tu službu pořád tak, aby byla v tom daném oboru tím, co je zajímavé a atraktivní. A nakonec malý výhled do budoucna, kde jsme si řekli o tom, co nás tak může čekat, spíše z několika málo úhlu pohledu. Tady je na mě kontaktní údaje, na mě nahoře, na robota dole a určitě teď budu moc rád za jakékoliv dotazy, otázky, připomínky a věci, které by vás zajímaly. Děkuju. Dobře. Já rychle zopakuju otázku na prototypování. Já si myslím, že aplikace v té první fázi se hodí mít prototyp nebo nějakou maketu, ale nezůstat moc dlouho, protože ten prototyp je statický, nereflektuje tu dynamiku toho světa a navíc teď těch prototypů bych musel dělat asi 3 nebo 4, protože ty zařízení, na které v roce 2013 budu vyvíjet aplikaci, tak budu počítat s tím, že bude fungovat na telefonu, bude fungovat na tabletu, bude fungovat na stolním počítači nebo na notebooku. A ten čistě grafický přístup, že jak to vypadá na té maketě, že to pak bude tak vypadat i na té obrazovce, tak mi spíš svádí k tomu, že když umím HTML a použiju třeba nějaký framework CSS jako Bootstrap, tak dostanu tyhle ty potřebné atributy toho, aby ta maketa byla funkčnější a použitelnější. A určitě je to dobré jako první krok, když si ujasňuju co a jak, ale co nejrychleji se budu snažit dostat k tomu, abych měl to v podobě HTML a kódu a ideálně pak už pracovat s nějakou živou aplikací, abych tam mohl ukázat reálná data a jak se to bude vyvíjet. Taky děkuju. To je moc dobrá otázka, jaká je dlouhodobá perspektiva uživatelů služeb. Já bych řekl, že první otázkou je možnost si za tu službu platit. Některé firmy služby poskytují zadarmo, snaží se nabrat co největší počet uživatelů a pak doufají v ten magický prodej třeba. A pak, když se ten magický prodej stane, tak se ta služba zavře, ty zakladatelé dostanou teda nějaké peníze, lidi přijdou možnost tu službu používat, anebo se nevyvíjí a celé to jde tak nějak do kytek. Takže je to výhodné pro ty šťastlivce, kteří se povedl takovou službu udělat, ale už méně pro uživatele. Já si myslím, že dobré indicie jsou, jestli se z té služby dají jednoduše exportovat data ve standardním formátu, jestli ta služba má API, programové rozhraní, díky tomu se pak služby dají docela dobře kombinovat a vůbec zvyšovat užitečnost služeb. Další indicí by mohlo být ta reputace těch lidí, kteří ji tvoří. Jsou firmy, které veřejně deklarují, že jsou v tom nadlouho, že okolo toho postavili své životy a že chtějí tu službu provozovat. To je otázka, nakolik se tomu dá věřit a možná by mohla fakt přijít nějaká moc dobrá nabídka, pak by toho nechali, ale obecně si myslím, že se dají najít služby, které mají ten nějaký potenciál pro to,
a minimálně, aby se z nich ta data dala jednoduše vytáhnout a nahrát je do nějaké služby, která zastoupí jejich roli. Děkuju. Ano? To je také dobrá otázka, taková na tělo trochu. Záleží, co je to malý trh. Mně se líbí, že internet umožňuje krásně obsloužit i ty malé trhy. Že tím, že ten marketing může být hodně cílený na ty potřeby těch koncových uživatelů, tak vlastně, když vyhovují ty legislativní a jazykové bariéry a potkají se tam, takže je šance používat třeba tady v Čechách jinou aplikaci, tak je ten malý trh. Víme tomu, že my nepotřebujeme být nějaký velcí multimilionáři. Nás zajímá to, aby jsme mohli rozumně žít, na to zase nepotřebujeme kdo ví, jaké velké náklady. A třeba jen výhled, kolik je živnostníků tady v České republice a kolik je malých firm, které fakturují, tak ty čísla jsou někde v malých 100 tisících. Z toho nám stačí opravdu malý podíl na to, pár procent a budeme velice spokojeni. Takže si myslím, je to ekonomicky střídmé a výhoda internetových firm je, že můžou být velice malé, štíhlé, stačí pár lidí, kteří obslouží celý ten proces a není potřeba živit žádné velké kanceláře a v nich mít spoustu lidí, kteří by neměli co dělat. Takže malé trhy nejspíš nejsou tak velké problémy, které by využilo tak málo lidí, aby se to pak úplně nevyplatilo vůbec dělat. Podle mě skoro vždycky se najde takový scénář, aby to bylo ekonomicky užitečné. Pak jsou případy, kdyby se samozřejmě vyplatilo zahraniční expanze a mít nějaký větší trh. Ještě jednu otázku mám ohledně škálovatelnosti. Třeba taky z vaší zkušenosti, jestli si myslíte, že lepší to řešit od začátku, nebo ad hoc potom, jak ta služba roste? Já si myslím, že je určitě lepší to nechat na to a řešit opravdu potřeba, až když něco bolí. Protože řešit tyhle věci dopředu, tak neřešíte ten problém, který máte. Vy většinou nemáte ty zákazníky a nemáte pro koho škálovat. Ze začátku potřebujete tam dostat ty lidi. A ty problémy se škálováním, málo která služba opravdu zažije takový ten hokejkový růst, aby neměli co dělat. A když máte tenhle problém, máte velice příjemný problém. Protože máte hromadu zákazníků, kteří vám chtějí dávat peníze. Když rostete pomaleji, tak je to na jednu stranu organické, je to v pohodě jak pro vás, tak pro klienty, nevypadávají vám servery, dokážete predikovat, co se vám děje. Takže já bych byl určitě pro to řešit tyhle problémy, až opravdu nastanou, a ne dopředu. Zbytečně budete upínat pozornost někam, kde se to vůbec třeba časem nemusí ukázat, že by to k něčemu směřovalo. Děkuju. Někdo na druhé straně? Ano, prosím. My sami jsme postupovali, hodně těch knížek jsme četli, některý napřed a některý až po. Lean Startup v některých částech určitě, nebo zpětně, když se na to koukám. Nebylo to tak, že jsme měli nějaký prototyp, který bychom dali testovat nějak brzo. My jsme hodně vyšli z toho, že sami víme, jak by ta aplikace měla vypadat. My jsme měli tu šťastnou pozici, že sami víme, jak by měly vypadat faktury, jak by ten proces, to kolečko mělo vypadat, co by to mělo zahrnovat. Je pravda, že bychom možná mohli zkrátit ten čas toho vývoje. A nejspíš by se to i v tomhle ohledu vyplatilo. Dřív bychom dostali zpětnou vazbu od beta testerů a zákazníků. Ta aplikace, než se začala veřejně nabízet, tak už pár měsíců ji mohli, asi 20 lidí ji mohla používat a testovat. Takže po současných zkušenostech bych byl proto, zvlášť když řešíte problém, který není úplně vaší doménou, víte, že ho chcete řešit, ale ještě úplně nevíte, jak k tomu přistupovat, tak si myslím, že určitě je dobré testovat co nejdřív a co nejvíc. My jsme měli takový trochu luxus v tom, že jsme si mysleli, že víme co a jak, a asi jsme i věděli, takže to tolik nebolelo, nebo tolik nám to nevadilo. Děkuji za otázku. Někdo dostatečný?
kam byl delivery prvá, ano? Mně na tom připadá sexy to, že ten nesexy proces se dá pojmout tak, aby tak mohl působit. Podle mě sexy se dá udělat hodně věcí, které moc úplně sexy nejsou. Je to o tom, jak ty věci podat, jak je prezentovat, jak o nich mluvit, jak je formulovat. Hodně pomáhá snažit se psát tak, aby ty texty, když se člověk přečte, že u nás jsme omezeni, sice můžeme používat nějaké vizuální obrázky, si všimli našeho robota, ale tam, kde opravdu máme to sdělení, to, co potřebujeme říct, tak preferovanou metodou je to dát do textu, který zaujme, který předává tu zprávu. Takže dá se, podle mě se dá vymyslet přístupy k tomu, jak i ty zdánlivě nesexy věci právě podat sexy. A to je na tom to hezké, že moc lidí se o to třeba nesnaží, že hodně lidí používá takový ten žargon a že se soustředí na ty, na tu skupinu těch lidí, kteří už vědí, jak tu danou věc použít. A já si myslím, že obecně je hodně zajímavý pohled na to, koukat se na ty prvouživatele, na ty lidi, kteří by žádný ten software nebo žádný produkt pro tu potřebu nechávali by to na někom jiném. Možná analogie z dob, kdy lidi neměli nějaké spotřebiče přímo doma, když to nebylo ještě ekonomické, když se ty spotřebiče neměli dělat dostatečně malé, tak ten posun, ta demokratizace toho trhu, nabídnout nějakou službu, která nebyla možná do té doby, dokud technologie dostatečně nepokročily a tu službu zabalit tak, aby byla jednoduchá a použitelná pro všechny. Možná Polaroid je hezký příklad, kdy lidem zdemokratizoval do určité míry fotografii. Tak o něco podobného se snažit pak i s těmi službami. Děkuju. Tady vlevo se ptají nějak líp, vy vpravo se nějak líp, málo snažíte. To už tam to skóre nedoženou. Určitě, určitě. Já si spíš myslím, že to freemium je některým tvůrcům aplikací na škodu. Je to na škodu v tom, že se blbě určuje ta hranice té míry spoplatnění a trifity tak, aby byla dostatečně férová pro vás jakožto provozovatele a pro ty lidi. A také jim to mění to posunutí toho, když vidí, co všechno pro ně dokážete udělat zadarmo a pak potrochu více, než za to chcete platit a ne všude, zvlášť u toho softwaru, který je myšlen na koncové uživatele, ne na firmy, kteří o těch financích uvažují v trošku jiném módu, tak je zajímavý pohled, jak ty živnostníci jsou tak někde na půl a malé firmy. Dalo by se myslet, že už je to jakoby business to business, ale vzhledem k velikosti těch transakcí a to uvažování a že jsou to menší firmy a jednotlivci, tak o tom víc uvažují, jako když kupují něco sami sobě. Jsou na ty peníze opatrnější, víc potřebují zdůvodnit, kde je tam ta hodnota. A i když to tak třeba neřeknou, tak v té hlavě o tom tak uvaží. Ten model freemium a premium, a, nebo alternativně, že ten software je jen placený a dá se třeba jen 30 dní zadarmo vyzkoušet a pak už se musí začít platit. Asi hodně záleží příklad od příkladu. Třeba u naší služby ta omezení jsou relativně tak přísná, že většina lidí, kteří faktory nějak smysluplně používají, tak ty limity jsou nastavené tak, že ono je to tam dovede, aby zvážili, jestli chtějí používat jeden z těch placených programů, nebo jestli ho chtějí používat zadarmo. Děkuji, to je otázka. Tak jo, budeš nějaká otázka? Tak asi ne. Tak já vám poděkuji moc za pozornost. Lukáše Krajovského, vidět, že mě nebyl vidět.
A který nás dneska tady provede tím, jak dělat webovou aplikaci tu službu, která připadá zákazníků. Lukáš Konevský pracuje na Fakturoidu, což je jeho robot, který se mu narodil a asi ho dneska uvidíme párkrát, ukládám. Je odbojníkem na VAROMTDDAPIPSQLNGIMX něco a pak ještě na možná vám známý LINUX. Vystudoval ekonomiku v Praze a já ho znám primárně jako autora nebo jeden ze spoluautorů podcastu web aplikace CZ, který určitě doporučuji, protože už dva roky nefunguje. Skoro. S malými přestávkami. A teď už bych mu nechal místo a nebudu pomoct. Tak já moc děkuji za představení a za úvod. A rovnou se chopím slova a začnu povídat o tom, jak uvažuju o webových aplikacích a jak se na ně koukáme jakožto na službu. Trošku asi budu bojovat s tím, že se to na mě ze dvou stran. Začnu tím, že každá aplikace nebo obecně každý podnikatelský snažení začíná tím, že máte nápad a ten nápad je na to, jak vyřešit nějaký problém, nějakou situaci. Budu argumentovat, že nejlepší je řešit situaci, kterou sami důvěrně znáte, odrazit se od toho, co je váš vlastní problém, co je vaše vlastní starost a zkusit se vžít tím pádem jednodušeji do role klienta, kdy jste klientem sami sobě a kdy si tím řešíte vlastní bolest. My s Honzou jsme se takhle pustili do online aplikace pro fakturaci, protože jsme byli dva živnostníci, kteří potřebovali vystavovat faktury, oba dva jsme měli svý vlastní klienty a potřebovali jsme nějaký jednoduchý nástroj, kterým bychom mohli vystavovat faktury a říkali jsme si, že když to uděláme dobře, tak ten nástroj nebude mít jen dva zákazníky, já a Honzu, ale že by ho mohl používat daleko víc lidí a že by se jim to mohlo líbit. Já vám, protože jsem pochopil, že tady se hodně věnujete knížkám, tak vám tady vždycky takhle dole ke každému tomu tématu ukážu nějakou knížku, která ho dobře popisuje. Ta prezentace bude takhle devět takových malých témat, na který se dá narazit, když vy vidíte svoji nějakou webovou aplikaci, potažmo když navrhujete úplně obecně službu. A chci na tom ukazovat, jak se o tom dá uvažovat a jak se můžete poučit z nějakých našich východisek a toho, co jsme za těch pár let se dozvěděli my. Ještě já bych se bavil trochu o nápadu, zvlášť v kontextu webových aplikací. Mně přijde zajímavý odrazit se od toho, jak lidi používají třeba Excel a Word. To je takový ten základní software, co máte na každém počítači. A spousta lidí v tom dokáže udělat úplně neskutečné věci. Já nevím, jestli jste to někdy zažili, ale třeba některé úžasné tabulky v Excelu, co oni ty lidi toho dokážou vyrobit za vzorečky a co všechno to dokáže vypočítat. A vlastně tím, že třeba neumí programovat, ale umí psát nějaké funkce a kopírovat je po tabulkách, tak tím vyřeší ten problém, co mají. Není to asi pak úplně optimální, řeší se tím problémy, které by se tím asi řešit neměly. A pak je ta hranice, když je třeba nějaký hodně komplexní software, který to řeší až strašně moc složitě. A já si myslím, že existuje takový dobrý místo, který je přesně jednu úroveň nad Excelem a nad Wordem. Na jednoduchý software, který dobře dělá jednu věc, dělá ji tak dobře, že ty lidi, kteří mají podobné problémy jako vy, tak ho můžou používat, nemusí té problematice tolik rozumět a vy je přesto dokážete províst všema těma zákutíma, na který tam můžou narazit. A to je přesně ta oblast, kterou byste se měli naučit identifikovat a kterou byste měli vyhmátnout. A ty uživatelé pak nemusí mít tak velký znalosti a ten software jim tak hezky demokratizujete a umožníte jim třeba jako v našem případě snadno vystavovat faktury, které vyhovují účetním zákonům a celý naší široké legislativě. A přesto, aby nemuseli se třeba radit účetním, tak vyrobějí ty doklady dobře. A pak už, pravda, nejsme třeba kompletní účetní software, takže pak už nějakou svůj účetní mají, ale ten hlavní problém mít vystavení faktury, mít zaplaceno, hlídat si neplatiče a pošéfovat takovýto základní kolečko koloběhou fakturu, případně upomínek, tak to třeba zvládnou velice dobře. A i na tom chci ilustrovat to, že není třeba snažit se řešit ten problém moc do hloubky a moc složitě, protože spousta majitelů i menších firm na tohle opravdu mají pak svůj externí účetní a oni potřebují jen vystavit doklad, dostat zaplaceno. Podobné analogie můžeme hledat ve spoustě oborů. Aby nám tohleto fungovalo, aby jsme si mohli od něčeho odrazit, tak teď zase na chvíli přijdu na druhou stranu.
tak je vhodný mít na to nebýt úplně sám, protože webbou tedy je vždycky vofou slíp. Tohleto, jestli znáte Twitter, asi předpokládám ano, tak tohleto je zpráva z roku 2008, kde mi Honza psal, to bylo ještě takový období na Twitteru, kde lidi se followovali na zpátek. Kdy na Twitteru bylo docela málo lidí a když vás někdo followoval, tak jste ho ze slušnosti followovali na zpátek a on třeba vás hned neodfollowoval. A když jste psali aspoň něco trochu rozumného, tak jste se třeba pak mohli potkat, dát dohromady a třeba z toho pak něco mohlo vzniknout. Tak, takhle to bylo u nás. Tady je trochu mapa České republiky. Tamhle je Praha, tamhle jsou Pardubice, pod nimi je Heřmanův městec, o tamtud je Honza. A náš první zaměstnanec je z Příbramy. Factory nikdy neměl klasickou kancelář, nikdy jsme nebyli na jednom místě. Do roka se vždycky sejdeme při pár zvláštních příležitostech a pracujeme hlavně díky softwaru, který nám v tom hodně pomáhá, díky internetu. Ať už je to Basecamp, což je nástroj na řízení projektů, ať už je to Slack, což je internetový chat, nebo ať je to klasicky Skype a různý metody komunikace. Základ, aby to takhle mohlo fungovat, tak ty vaši zaměstnanci nebo i ti zakladatelé, tak musí být v nějakém ohledu asi zodpovědní a musí se umět trochu řídit sami a vhodně se doplňovat a potom se vám povede a může to být i vaše ohromná velká výhoda, než když sedíte u jednoho stolu každý den, tak můžete vyvíjet software a můžete přemýšlet nad problémama. Některé věci se pak dobře řeší i když se párkrát do roka potkáte, ale ohromný kouzlo současných internetových technologií je, že můžete zapomenout na ty hranice, na to mít jednu kancelář a pracovat víceméně odkudkoliv. A při řízení internetové firmy se to víc než hodí. Zajímavý pohled je pak při shánění zaměstnanců, nebo v našem případě spíš pak externistů pro různé oblasti, kdy se snažíme vždycky každou věc zkusit nejdřív sami dělat, ať jde třeba o zprávu reklamy, nebo nějaký průzkum legislativy, daňových zákonů a věcí, které se dotýkají naší práce. A zvedla, že zjistíme, co to zhruba tak obnáší, jaký je to problém, nebo naopak to, co nám jde, tak se potřebujeme uvolnit ruce na to, aby jsme se mohli věnovat tomu, co je opravdu důležité, ale pak máme aspoň nějaký základní přehled na tu práci, aby jsme ji mohli někomu zadat, aby jsme věděli, co jsou ty těžké místa, co nám na tom nejde, a naopak, za co se nám tam vyplatí si zaplatit. Teď budu povídat krátce o tom, jak vybírat rozsah funkcí, nebo co by ta vaše aplikace měla umět a proč by toho neměla umět moc a proč je dobrý si stanovit nějaký mantinely hned na začátek. Tady krátce povídám o firmě 37 Signals, což jsou autoři webové aplikace Basecamp. A oni někdy, tuším, v roce 2007 vydali knížku Getting Real. A v té knize právě prezentují myšlenku dělat jen to, co je opravdu nejdůležitější. Nedělat ten software zbytečně komplexní. Udělat něco, co je jednoduché a má šanci obsloužit určitý okruh uživatelů. A velice opatrně reagovat na to, že někdo by chtěl přidat to druhý ono a za chvíli skončíte tak, jako je ten obrázek ve Wordu, když si zapnete všechny ty panely. Teď v té verze 2007 už je to tam trošku lepší, ale jestli si pamatujete předtím, tak jste tam zapli všechny ty panely, tak vevnitř zůstalo takové malinké okýnko na text. A právě, že je software, který by měl řešit jen jednu věc dobře, a to je argumentace v této knize, vyplývá z toho, že často budete říkat ne, vy sice tu funkci dokážete udělat, můžete ji pro toho jednoho uživatele udělat, ale každá funkce je závazek do budoucna. Každá drobnost, kterou provedete, tak ji musíte testovat, musíte hlídat, že když ten software vyvíjíte, takže si ji nerozbijete. A potom ji nemusí používat ani moc lidí. Vy složitě programujete něco, co používá třeba jen 5% uživatelů, a shodou okolností to třeba ani nejsou ti, co vám zrovna platí za tu službu, nebo platí nějak významně. Takže je to všechno o tom trefit se tím vkusem a ten vkus, který vy přinášíte na ty vaše uživatele a ten váš pohled na to, co je to správné, by měl být podložen tím, co ty lidé
co ti lidé chtějí. A zase na druhou stranu, vy musíte být tím arbitrem, protože kdybyste se neptali lidí, co chcete, co chtějí, tak vám odpoví něco ve stylu Forda a jeho rychlejšího koně, a nikdy bychom se k tomu automobilu nedostali. Takže ta jednoduchost sama má docela kouzlo. Ještě bych rád krátce popovídal o pohledu Jobs to be done. Je to koncept při návrhu funkcí, kdy lidi si ten váš nástroj najímají na něco. Asi nejlépe to ilustruje, že třeba potřebujete pověsit obrázek, tak to, co chcete, jsou ty dvě díry na tu moždinku, pak tam potřebujete zavrtat ty šroubky a na to teprve pověsíte ten rám s tím obrazem. Ale abyste se k tomu dostali, tak se potřebujete koupit tu vrtačku. A stejný pohled se dá aplikovat i na návrh software. Ti lidé hledají nějaký konečný cíl a chtějí něčeho dosáhnout. Chtějí dobře řídit projekt a chtějí mít ten projekt uřízený jak s ohledem na rozpočet, tak s ohledem na čas. Nebo chtějí vystavit fakturu a to je zase prostředek k tomu, aby dostali zaplaceno, protože to je to, co chtějí. A touto mentalitou se můžete prokousat k tomu, které problémy by ta aplikace měla řešit a hlavně pak i jak tu aplikaci prezentovat. Co je zajímavé, co těm lidem psát na těch vašich stránkách, jak formulovat texty, jak vybírat tu prezentaci funkcí směrem uživatelů. Jedna z nejhorších věcí, které si můžete představit, jsou takové ty na tom webu, jak taková velká tabulka, teď je tam přehled těch tarifů, když nám zaplatíte tolik, tak umíme tohle, když nám zaplatíte víc, umíme toho daleko, daleko víc, a teď tam takhle jedou ty fajfky toho všeho, co to umí, ta tabulka je takhle přes 3 stránky, tak to není úplně dobrý. Hlavním argumentem také by mělo být, že chcete zúžit záběr, chcete toho dělat míň, chcete přemýšlet nad tím, co je opravdu to důležité a to nechat to teprve udělat. Další zajímavou věcí je, že lidé vám budou platit za něco, co si říkáte, že je ještě nehotový produkt. A vy se to nedozvíte dřív, než se k tomu propracujete a než jim to nabídnete. Tím tohle všechno vám ušetří hromadu času, daleko rychleji uděláte něco, co budete moct nabídnout. Pojďme se teď chvíli povídat o tom, jak jsou důležité peníze, když takhle něco děláte. Tak na to může být tenhle pohledu hned několik. Už úplně na začátku, když děláte nějaký startup nebo nějakou aplikaci, nějakou službu, tak přemýšlíte, jak to ufinancujete. Kolik vás to sakra bude stát, kolik na to můžete času, než vůbec budete mít něco, co těm zákazníkům budete moct nabídnout. A světe div se, v internetovém biznesu je to docela levné všechno na začátek, protože se nepouštíte do nějakých velkých přesahů do offline světa a máte čistě internetovou aplikaci, tak potřebujete nějaký web hosting, vyrobit nějaký web, nějakému designérovi zadat grafiku. Když něco z toho neumíte, tak vás to bude stát trošku víc, ale všechny ty náklady jsou velice, velice malinké ve srovnání s tím, kolik do toho musíte vrazit hlavně času. Ten čas si samozřejmě můžete koupit ostatních lidí, ale když umíte ty základní disciplíny, tak ty náklady nejsou až tak složité. A pak se nabízí otázka toho, jestli si přizvat do firmy investora, nebo jestli ji provozovat jen ze svého kapitálu. My jsme se tady rozhodli, že použijeme úspory a faktury vzniknul bez investorů. I v raných fázích za námi různí lidé chodili a měli různé nabídky, že by do nás chtěli buď investovat, nebo že by nás chtěli celý koupit, ale nám to nevyhovuje s tou myšlenkou, že my v tomhle neděláme to jako krátkodobou věc. Není to tak, že chceme vyrobit nějakou službu, kterou bychom pak s velkou fanfárou prodali za hodně peněz, protože bychom pak řešili otázku, co budeme sakra dělat potom. Nás baví dělat webové aplikace, které pomáhají klientům, kde klienti jsou opravdu spokojení, že můžou používat a kdy nám to dává dlouhodobý smysl, že děláme něco, co bude potřeba, když se technologie budou nějak vyvíjet. Pojďme se teď chvíli povídat o tom, jak bude vypadat příjmová stránka, kde si žádnete na peníze jakožto provozovatelé služeb. Potřebujete na to nejdřív nějaké uživatele a hodně služeb používá slovo uživatel. Jsou všichni ti, kteří neplatí. Vás zajímají hlavně ty zákazníci. Jsou uživatelé, kteří vám platí aspoň něco. U služeb máte výhodu v tom, že můžete použít předplatné. A předplatné vám vyřeší hromadu problémů s cashflow, protože ty lidé platí každý měsíc nějakou, byť relativně malou částku, ale když je přesvědčíte o tom, že to, co děláte, je dobře, a hlavně to zrovna i vaše zájmy dohromady, protože vy se budete snažit dělat tu věc tak, aby od vás ty lidé neodešli. Každý
měsíc snažíme zlepšovat každý den, zlepšovat to, co je uživateli vnímatelné a našimi zákazníky tak, aby jim ta služba odváděla lepší práci, aby jsme za ně řešili víc problémů. A pak si můžeme být jistí a s klidem si jim říkat každý měsíc fakturou vždy o nové peníze, protože my dodržujeme tu naší stranu závazku, že tu službu děláme tak, aby fungovala a byla lepší v čase. A uživatelé na rozdíl od toho, kdy jednorázově musí investovat nějakou větší částku, jak se software prodával tradičně dřív, tak v případě služeb věřím, že to dobře zarovnává tu férovost a to srovnání toho dojmu uživatele a vás jakožto provozovatelů služby. Jak se taková služba prodává? No, funguje to stejně, my to moc neumíme doteď, takže k tomu přistupujeme trošku okliko. My věříme, že marketing je úplně všechno, co děláme, a ze všeho nejvíc věříme v produktovou orientovanost. Orientovanost na to, že ten produkt, tu službu máme co nejlepší, tak, aby si o tom zákazníci sami řekli. Což je oblíbené klišé, dejme tomu, ale i my sami sebe přesvědčujeme, že je to naše nejlepší cesta, protože klasický obchod neumíme. My umíme dělat aplikaci, umíme poslouchat zákazníky, umíme z toho vybírat ty nejlepší myšlenky a to se snažíme přivádět do něčeho, co bude fungovat. Ten styční bod je prodejní web nebo prezentace. Vždycky v určitém procesu, v určitém okamžiku někoho, koho zaujmeme, tak se třeba z Facebooku, z Twitteru nebo někdo je nasměruje na nás, tak se nás zadá do Google a ve finále skončí na našem webu, kde tu službu můžeme nabídnout, prodat, ukázat, kolik to stojí, ukázat, co to dělá, zobrazit nějaké reference a říct si o to, že když se vám to bude líbit, můžete si zadarmo založit účet a případně přijít na placenou variantu, která stojí tolik a tolik peněz. Což nás nutí uvažovat, trošku srovnat, jaké jsou ty jiné možnosti. Když jsme začínali s touto službou, tak už tady nějaká lehká konkurence byla, ale většina lidí nebo ta masa trhu byla na těch starých řešeních, na těch klasických účetních softwarech, ze kterých používali těch pár modulů, jakož třeba vystavování faktur. A ne, ta celá šíře funkcí jim vlastně nevyhovovala. A nebo ty faktury vystavovali opravdu ve Wordu a Excelu. Takže naše první zpráva byla zaměřit se na tenhle objem lidí, kteří vůbec online fakturaci nepoužívají a dostat je na ten web. V otázce marketingu jsme tam využili toho, že jsme měli kontakty na skupinu lidí, kteří se pohybují okolo internetu, kteří třeba četli Honzův blog, kde on psal o designu a návrhu uživatelských rozhraní. A doteď je tam několik strašně zajímavých článků a několik služeb, kdyby se z nich vzalo příklad, tak by se nám všem používali daleko lépe. A to byla naše prvotní místo, kde jsme vlastně mohli začít dělat marketing ještě předtím, než jsme se samotnou službou začali. Protože jsme ji vytvářeli asi zhruba rok a už po půl roce jsme o tom začali veřejně psát. To znamená, přes jsme ještě měli půl roku do Vánoc, když jsme ji pak pustili, ale ten půl rok už jsme mohli sdílet naše myšlenky a tu naší filozofii, jak ta služba bude postavena, co bude řešit, co řešit nebude. A lidé nám mohli zanechat e-mail a když je to zajímalo, jsme jim dali vědět, tak po půl roce, teď už si můžete vyzkoušet, teď už do toho můžete jít. Ještě bych rád zmínil náš robot. Fakturace je taková docela nudná věda. Když si představíte takový ten stereotypní obrázek účetního, to je nějaký ten pán v takové tak šiltovce s těma brýlama, nebo v té účtárně někde tam do něčeho buší. Fakturace není úplně sexy. A co s tím, že jo? Proto nás napadl název, který evokuje představu robota, to je to OID na konci. A dalo se s tím udělat to, že toho robota přiznáme, že ho tam budeme ukazovat, že kus komunikace zaměníme, že nebudeme psát, že my něco oznamujeme, ale že robot něco. A pomůže nám to odbourat takové ty trapné momenty a takové ty divné chvíle, kdy ti lidé, aby to vnímali líp, aby jsme mohli si dovolit ten familiárnější tón komunikace. Jedna naše zákaznice to říkala tak, že je to zhruba, že se snažíme působit jako nějaké to vesnické pekařství, kde se všichni znají a kde jsou oslovování jménem, tak
my se snažíme v komunikaci zrcadlit to, jak nám píšou lidé třeba po e-mailu, ale vyvolat nějaký méně formální dojem, který nebude nucený, který budou ty lidé tu hru hrát s námi naspátek. Že když nám budou platit, tak do poznámky pro příjemce platby napíšou třeba robotovi na olej, nebo nějakou podobnou větu. To se nám líbí. S tím souvisí to, že takováhle věc je obtížně napodobitelná pro někoho, kdo by nám chtěl konkurovat čistě v této fázi, ale rozhodně netvrdím, že to stačí. Rozhodně vás to nezachrání. Je to dobrý začátek. Tady bych rád doporučil Setha Godina, což je velice zajímavý autor. Ohledně marketingu má takový ten hezký pohled na to, jak se teď vyvíjí marketing v době internetu, jak všichni o vás všude budou psát a jen na vás, jestli vy tam budete taky, nebo jestli necháte tu konverzaci plynout. Lidi si o vás budou pořád povídat, pořád si můžete kontrolovat a hlídat, co o vás kdo kde píše, kdo si stěžuje. Nejhorší je, když se to dozvíte až ex post a když vlastně vám ta komunikace úplně uteče. Vy byste se měli snažit vždycky stavit do toho místa, aby ta komunikace se u vás zastavila první, dát lidem dostatek příležitosti, či to rozumně proaktivní, a hlídat si tu situaci tak, aby se za váma ta zpětná vazba dostala co nejdřív. Pardon, já se jen napiju. Zákazník je úplně zvlášť, protože byť je důležitou částí toho marketingu a platí vám peníze, tak si myslím, že je důležitý se o zákazníky starat ještě trošku jinak, ještě trošku víc. Že to, jak se běžně o vás starají lidé, kteří vám poskytují služby, spousta lidí si pamatuje hodně špatných zážitků s tím, když byli špatně obslouženi v restauraci, když nějaká služba ignorovala úplně jejich starosti. Hodně se to stává i větším firmám, protože se to prostě někde něco stane v systému, což je oblíbená věta. A potom je něco špatně, máte špatné vyúčtování, někdo vám smaže data, která vám neměl smazat. Všechny špatné situace se dají předejít a obrátit v dobro, pakliže správně zareagujete. Tady bych radil stavět na principu férovosti. Snažit se vycházet zákazníkům vstříc tak, abyste na tom neprodělali kalhoty na straně jedné. Ale určitě nějak tak férově, jak byste chtěli, aby se pak zase, když vy jste v té roli zákazník, chovali lidé k vám. Může to stát v krátkém čase nějaké peníze, protože vy je dáte radši tím směrem k zákazníkům, připravíte se krátkodobě o zisky. Ale jestli si pamatujete, líbí se mi myšlenka dlouhodobosti podnikání, dlouhodobosti provozu webových aplikací, tak, aby ta aplikace, která je tady už 4 roky, tady mohla být let 8, 16 a ideálně ještě déle. Všechno chceme navrhnout tak, že když to baví nás, tak to bude bavit i ty zákazníky a když jim poskytneme tu službu a hodnotu, tak aby nám mohli dál platit a aby to kolečko mohlo pokračovat kolem dokola. Tady bych zase rád zmínil další knížku, Delivering Happiness. Je to od firmy, která prodává, je to psal to šéf firmy, která prodává boty po internetu za POS, nevím, jestli znáte, a je to krásný příklad firmy, která se nebála třeba doporučovat ještě v době, když neměla velký sklad svůj vlastní s botama, tak když někdo chtěl boty, které neměli, tak je třeba odkázali na konkurenci. Ale aby v těch letech zůstalo, že oni jim opravdu poradili a příště třeba zkusili znovu nakoupit u nich a pak už třeba ty boty skladem budou mít oni sami a prodají je. Je to myšlenka, že se to dá dělat opravdu dlouhodobě, že má smysl se připravit krátkodobě o nějaké procento zisku tím, že se snažíte víc vycházet zákazníkům vstříc, než je řekněme obvykle, ale že se vám to vrátí v nějaké dlouhodobosti, v nějaké férovosti a v nějakém tom pohledu, že můžete morálně podnikat a nemusíte se za žádný z kroků, které jste v tom udělali, stydět. A to si myslím, že zcela se zpětně promítne pak směrem k tomu, jak vás vnímají zákazníci. A bude to zážitek, který se nenechají pro sebe a který někomu řeknou a který vám podpoří tu vaši značku a to vaše podnikání. Asi nejčastěji se právě se zákazníky setkáte, když mají problém. Ti spokojení většinou moc nemluví. Tady bych rád řekl, že mě to až překvapuje, ale nám občas zákazníci píšou, že nás mají opravdu hodně rádi. A myslím si, že jsem na tento typ e-mailů a komunikace nebyl úplně zvyklý, protože každý týden je to aspoň 5-6 kousků, někdy víc, někdy míň.
kdy připojí upřímně míněnou větu, která je zhruba v tom smyslu, že to, co děláme, je fakt super, že ta aplikace jim velice vyhovuje, že se jim líbí náš přístup. A musím říct, že tohle to opravdu hodně potěší. Hodně to pomůže pokračovat v tom, co děláte, a do určité míry je to lepší, než jen koukat, jak vám na účtě přibývají peníze. A aby se vám tohle to dělo, aby vás takhle ty zákazníci opravdu vnímali a aby to bylo upřímné a nefalešné, tak si myslím, že to vyžaduje ten určitý přístup, koncepci a věřit tomu, co děláte, do takové míry a nebát se nést jisté krátkodobé, dejme tomu, ztráty nebo náklady. Jinak v případě naší aplikace hlavní metoda komunikace je, že nám lidi vždycky psali e-mail. My na sebe třeba nemáme telefon, protože telefony úplně nemáme rádi a e-mail se dá docela dobře přeposlat. Takže všichni nám psali e-maily a výhoda je, že zase nám těch e-mailů vzhledem k tomu, kolik máme zákazníků a uživatelů, nepsali moc. S tím zase souvisí, že ta aplikace sama by měla co nejvíc vést a co nejvíc vysvětlovat situace, které by nemusely být jasné, aby vám té podpory nebo těch požadavků na pomoc chodilo co nejméně. A teď v poslední době testujeme přímo živý chat, že nám zákazníci můžou psát přímo vpravo dole v aplikaci, kontaktovat robota, napsat robotovi a tam můžeme něco napsat a když jsme online, tak jim rovnou můžeme odpovědět a rovnou i vidíme, na jaké jsou stránce a jaká byla ta jejich cesta v aplikaci, než se dostali do toho problematického místa. A zase to vyžaduje trošku pozornosti od nás, vždycky tam někdo z nás musí být připojen, mohl obsloužit, ale ve výsledku to zase pomáhá dorušit dobrou službu. Vždycky je dobré toho co nejvíc měřit, abyste toho co nejvíc věděli. Zase na druhou stranu nejlíp se měří ty věci, které jsou vlastně nezajímavé a nedůležité. Potřebujete měřit ty věci, které jsou těžké, ty, které se nedají tak jednoduše zachytit. A z nich teprve něco vyvozovat a rozhodovat se. Na internetu máme výhodu, že dokážeme měřit, odkud nám přišli zákazníci a uživatelé na webové stránky. Vidíme jejich průchod aplikací, na co klikali, na co neklikali. Víme, co používají za funkce. Víme toho zdánlivě strašně hodně, ale vlastně z toho nemusíme vědět vůbec nic. Proto je důležité k tomu přistoupit nějak rozumně. Snažit se měřit hodně, ale vyvozovat z těch dat něco užitečného pak už zabere docela dost času. A i když jsou nástroje, které s tím hodně dokážou pomoci, jako třeba přímo na webu jsou to Google Analytics, pak v aplikaci je to třeba StatsD, Librato-Metrics, ze kterých pak můžete mít grafy toho, co se vám děje přímo v aplikaci. Můžete měřit výkonnost té aplikace, jak dlouho trvají jaké akce, kteří zákazníci mají problémy s tím, že se jim to pomalu načítá. A kombinace toho dokáže dát nějaký pohled. Když se bavíme o měření, určitě je zajímavé měřit i ty finance. Ty peníze jsou vyjádřením toho, že to, co děláte, děláte dobře a to, že si můžete dovolit platit to, co potřebujete. Třeba si dovolit platit infrastrukturu, pak nějaké služby, výplatu a samozřejmě reklamu. I když třeba to máte tak, že té reklamy až tolik nepotřebujete, protože spoleháte na to, že si vás lidi budou doporučovat. Zase tu mám knížku od Erika Riese, The Lean Startup. Ta knížka přednáší takovou tezi, že všechno, co děláte, byste si měli vyzkoušet. A že než začnete draze programovat půl roku nějakou aplikaci, tak byste měli zkusit udělat nějaký malý koncept a ten zkusit rovnou nabídnout na trhu a zkoušet mu rovnou získat zákazníky. A teprve podle toho, jestli vůbec na to někdo bude reagovat, tak si tím otestovat, osondovat ten váš záměr, jestli povede, jestli tam je vůbec dostatek zákazníků nebo lidí, kteří by mohla ta myšlenka zaujmout. Dokonce to jde tak daleko, že navrhuje, že ty věci uděláte ručně, bez softwaru, už je to třeba nějaké zpracování, takže si jen objednáte reklamu předem na službu, kterou zatím ještě vůbec nemáte, jenže ji třeba ručně uděláte, když opravdu by přišla nějaká objednávka. Ta knížka pokračuje dál. Je to o tom, že vytváříte malé experimenty, že testujete. Ty testy vyhodnocujete. A nejde o to mít nějaká vysoká absolutní čísla. Celé to
uvažování je zhruba v tom, že se snažíte pochopit, proč se věci dějí tak, jak se dějí. A na základě toho pochopení se snažíte zlepšit. Vylepšit vždy nějakou oblast té aplikace. Jak funguje objednávkový proces. Tak se do té aplikace zaprvé sami asi musíte pořád registrovat a kontrolovat, že se vám tam nic nerozbilo. Se dá do určité míry zautomatizovat. Pak vás zajímá asi, jak v tom budou přistupovat vaši reální zákazníci. A měřit ten proces, sledovat, kolik procent lidí ho nedokončí a z toho zase usuzovat na nějaká problematická místa. Když tohle nějakou dobu děláte, tak to tempo, kterým se tomu věnujete, se také nějak vyvíjí. Jako u každého snažení jde o to opakovat drobná vítězství, pokračovat v tom snažení. Je to běh na dlouhou trať. A je potřeba se udržet fit v tom ohledu. Je potřeba se udržet nějak rozumně namotivovaný a nadšený. A co vás nejlépe k tomu dotáhne, je samozřejmě to, že máte dobrá čísla, že se ty věci vyvíjí tím směrem, kterým chcete. Co je bohužel smutné, nebo co není úplně tak vidět, je, že krátkodobě se to může zdát, že jste se zasekli na místě. Že se nic nikam neposouvá. Že nových zákazníků nepřibývá tak, jak byste si přáli. Že vám na stránky chodí málo lidí. Že se účetnictví nevyvíjí tím směrem, kterým byste si přáli. A ono je to tak, že hodně podnikání nemá takovou tu pomyslnou hokejku, že rostete a pak se to najednou strašně moc zlomí. Spíše to asi tak, že když tu svou práci děláte dobře, tak se to bude pořád trošinku zlepšovat. A když se pak někdy ohlídnete zpátky, tak uvidíte, že třeba i dosahujete 100% růstu. A to je pak už docela zajímavý pohled, třeba meziročně. A to už je pak ten zajímavý pohled, který se v tom dennodenním běhu firmy skoro dokáže vytratit. Je dobré občas srovnávat delší období a koukat se na to víc z nadhledu. Celá ta problematika motivace při dělání nějakého takového snažení je o to zajímavější, když pracujete právě takhle distribuovaně, když každý z vás je v jiném městě, komunikujete hlavně pomocí internetu. O to víc je potřeba, abyste byli na stejné stránce, abyste ty věci viděli stejně, abyste se hodně doplňovali. A to vám pomůže překonat tu dennodenní operativu a pak dělat i ty rozsáhlejší a složitější rozhodnutí. Úspěch je proces. Je to dlouhodobá věc a pro každého to znamená něco trochu jiného. Pro nás je to o tom vydělat dost peněz na to, aby jsme mohli pokračovat v tom, co děláme, a aby jsme mohli postupně se věnovat i dalším aplikacím, aby jsme mohli pracovat v tom stylu, v jakém chceme, aby nás zákazníci měli rádi a aby to vše mohlo pokračovat dál. Nyní se pomalu blížíme k výhledu, kam se tohle celé bude upírat. A teď nemyslím třeba přímo našeho výhledu, ale spíš výhledu tohoto odvětví, nebo této části. Jsme v situaci, kdy vznikají aplikace, které řeší takovéhle problémy. I velké zavedené firmy zkouší přecházet na model předplatného. World Eye Excel si můžete koupit za měsíční nebo roční nájem předplatné. S tím, že dokud platíte, tak ten software můžete používat. Software pod Adobe si můžete koupit, Photoshop, Illustrator si můžete také koupit teď, v poslední době, na bázi předplatného. Ukazuje se, že tohle zarovnání zájmu klientů, těch firem, to, že není potřeba pořád vydávat nové a nové verze, jen proto, aby jsme si mohli za ně říct o peníze od klientů, umožňuje nám to vyvíjet ten software v trošku jiném pohledu a akcentovat trošku jiné věci. Určitě bude čím dál tím důležitější se věnovat tomu, aby zákazníci se necítili pouze jako stroj na peníze, ale aby za ty peníze, které platí, dostávali služby, které odpovídají tomu, že žijeme v 21. století a aby byli spokojení s formou i přístupem. Určitě jste si všimli, že je čím dál tím víc mobilních zařízení, tabletů, čteček a že se nám rozpadá taková ta jednoduchá představa, že máme počítač a laptop a že tenhle rozvoj všelijakých různých zařízení povede k tomu, že ty aplikace
musí fungovat jinak. Musí fungovat na všech těchto zařízeních a to je určitě velká výzva pro to, aby to šlo, aby to fungovalo dobře. Se pomalu blížím k shrnutí toho, o čem jsme si teď povídali. Nejdříve jsme probrali nápad, pak tým, zakladatele, zaměstnance. Potom jsme řešili funkce aplikace a nedělat toho moc. Vybírat si ty problémy, které opravdu pálí a zbytek zatím neřešit. Důležitost peněz a jejich uvažování a postup, jakým se platí za aplikace. Možné přístupy k marketingu a potom zvláštní roli zákazníka, který díky internetu a sociálním sítím do rukou dostává další a další nástroje o tom, jak být ten důležitější než ta firma nebo korporace. Měření a vyhodnocování, což je samostatná složitá disciplína. A nakonec tempo a uvědomění si, že dělat nějakou službu není o tom ji na začátku programovat a pak jen fakturovat a vybírat peníze, ale že je tam ohromného procesu mezi tím, že ta služba se může zlepšovat, reagovat na měnící se podmínky na trhu, na reakce zákazníků a dělat tu službu pořád tak, aby byla v tom daném oboru tím, co je zajímavé a atraktivní. A nakonec malý výhled do budoucna, kde jsme si řekli o tom, co nás tak může čekat, spíš jen z několika málo úhlu pohledu. Tady je na mě kontaktní údaje, na mě nahoře, na robota dole a určitě teď budu moc rád za jakékoliv dotazy, otázky, připomínky a věci, které by vás zajímaly. Děkuju. Dobře. Já rychle zopakuju otázku na prototypování. Já si myslím, že aplikace v té první fázi se hodí mít prototyp nebo nějakou maketu, ale nezůstat moc dlouho, protože ten prototyp je statický, nereflektuje tu dynamiku toho světa a navíc teď těch prototypů bych musel dělat asi 3 nebo 4, protože ty zařízení, na které v roce 2013 budu vyvíjet aplikaci, tak budu počítat s tím, že bude fungovat na telefonu, bude fungovat na tabletu, bude fungovat na stolním počítači nebo na notebooku. A ten čistě grafický přístup, že jak to vypadá na té maketě, že to pak bude tak vypadat i na té obrazovce, tak mě spíš svádí k tomu, že když umím HTML a použiju třeba nějaký framework CSS jako Bootstrap, tak dostanu tyhle ty potřebné atributy toho, aby ta maketa byla funkčnější a použitelnější. A určitě je to dobré jako první krok, když si ujasňuju co a jak, ale co nejrychleji se budu snažit dostat k tomu, abych měl to v podobě HTML a kódu a ideálně pak už pracovat s nějakou živou aplikací, abych tam mohl ukázat reálná data a jak se to bude vyvíjet. Taky děkuju. To je moc dobrá otázka, jaká je dlouhodobá perspektiva uživatelů služeb. Já bych řekl, že první otázkou je možnost si za tu službu platit. Některé firmy služby poskytují zadarmo, snaží se nabrat co největší počet uživatelů a pak doufají v ten magický prodej třeba. A pak, když se ten magický prodej stane, tak se ta služba zavře, ty zakladatelé dostanou teda nějaké peníze, lidi přijdou možnost tu službu používat, anebo se nevyvíjí a celé to jde tak nějak do kytek. Takže je to výhodné pro ty šťastlivce, kteří se povedl takovou službu udělat, ale už méně pro uživatele. Já si myslím, že dobré indicie jsou, jestli se z té služby dají jednoduše exportovat data ve standardním formátu, jestli ta služba má API, programové rozhraní, díky tomu se pak služby dají docela dobře kombinovat a vůbec zvyšovat užitečnost služeb. Další indicí by mohlo být ta reputace těch lidí, kteří ji tvoří.
jsou firmy, které veřejně deklarují, že jsou v tom na dlouho, že okolo toho postavili své životy a že chtějí tu službu provozovat. To je otázka, nakolik se tomu dá věřit a možná by mohla fakt přijít nějaká moc dobrá nabídka, pak by toho nechali, ale obecně si myslím, že se dají najít služby, které mají ten nějaký potenciál pro to a minimálně, aby se s nimi ta data dala jednoduše vytáhnout a nahrát jednu nějaké služby, která zastoupí jejich roli. Děkuju. Ano? To je také dobrá otázka, taková na tělo trochu. Záleží, co je to malý trh. Mně se líbí, že internet umožňuje krásně obsloužit i ty malé trhy. Že tím, že ten marketing může být hodně cílený na ty potřeby těch koncových uživatelů, tak vlastně, když vyhovují ty legislativní a jazykové bariéry a potkají se tam, takže je šance používat třeba tady v Čechách jinou aplikaci, tak je ten malý trh. Víme tomu, že my nepotřebujeme být nějaký velcí multimilionáři. Nás zajímá to, aby jsme mohli rozumně žít, na to zase nepotřebujeme kdo ví, jaké velké náklady. A třeba jen výhled, kolik je živnostníků tady v České republice a kolik je malých firm, které fakturují, tak ty čísla jsou někde v malých 100 tisících. Z toho nám stačí opravdu malý podíl na to, pár procent a budeme velice spokojeni. Takže si myslím, je to ekonomicky střídmé a výhoda internetových firm je, že můžou být velice malé, štíhlé, stačí pár lidí, kteří obslouží celý ten proces a není potřeba živit žádné velké kanceláře a v nich mít spoustu lidí, kteří by neměli co dělat. Takže malé trhy nejspíš nejsou tak velké problémy, které by využilo tak málo lidí, aby se to pak úplně nevyplatilo vůbec dělat. Podle mě skoro vždycky se najde takový scénář, aby to bylo ekonomicky užitečné. Pak jsou případy, kdyby se samozřejmě vyplatilo zahraniční expanze a mít nějaký větší trh. Ještě jednu otázku mám ohledně škálovatelnosti. Třeba taky z vaší zkušenosti, jestli si myslíte, že lepší to řešit od začátku, nebo ad hoc potom, jak ta služba roste? Já si myslím, že je určitě lepší to nechat na to a řešit opravdu potřeba, až když něco bolí. Protože řešit tyhle věci dopředu, tak neřešíte ten problém, který máte. Vy většinou nemáte ty zákazníky a nemáte pro koho škálovat. Ze začátku potřebujete tam dostat ty lidi. A ty problémy se škálováním, málo která služba opravdu zažije takový ten hokejkový růst, aby neměli co dělat. A když máte tenhle problém, máte velice příjemný problém. Protože máte hromadu zákazníků, kteří vám chtějí dávat peníze. Když rostete pomaleji, tak je to na jednu stranu organické, je to v pohodě jak pro vás, tak pro klienty, nevypadávají vám servery, dokážete predikovat, co se vám děje. Takže já bych byl určitě pro to, až tyhle problémy až opravdu nastanou, a ne dopředu. Zbytečně budete upínat pozornost někam, kde se to vůbec třeba časem nemusí ukázat, že by to k něčemu směřovalo. Děkuju. Někdo na druhé straně? Ano, prosím. My sami jsme postupovali, hodně těch knížek jsme četli, některý napřed a některý až po. Lean Startup v některých částech určitě, nebo zpětně, když se na to koukám. Nebylo to tak, že jsme měli nějaký prototyp, který bychom dali testovat nějak brzo. My jsme hodně vyšli z toho, že sami víme, jak by ta aplikace měla vypadat. My jsme měli tu šťastnou pozici, že sami víme, jak by měly vypadat faktury, jak by ten proces, to kolečko mělo vypadat, co by to mělo zahrnovat. Je pravda, že bychom možná mohli zkrátit ten čas toho vývoje. A nejspíš by se to i v tomhle ohledu vyplatilo. Dřív bychom dostali zpětnou vazbu od beta testerů a zákazníků. Ta aplikace, než se začala veřejně nabízet, tak už pár měsíců ji mohli, asi 20 lidí ji mohla používat a testovat. Takže po současných zkušenostech bych byl proto, zvlášť když řešíte problém, který není úplně vaší doménou, víte, že ho chcete řešit, ale ještě úplně nevíte, jak k tomu přistupovat, tak si myslím, že je určitě dobré testovat co nejdřív a co nejvíc.
My jsme měli takový trochu luxus v tom, že jsme si mysleli, že víme co a jak, a asi jsme i věděli, takže to tolik nebolelo, nebo tolik nám to nevadilo. Děkuji za otázku. Ještě někdo statečný? Koukám do lever prava, ano? Mně na tom připadá sexy to, že ten nesexy proces se dá pojmout tak, aby tak mohl působit. Podle mě sexy se dá udělat hodně věcí, které moc úplně sexy nejsou. Je to o tom, jak ty věci podat, jak je prezentovat, jak o nich mluvit, jak je formulovat. Hodně pomáhá snažit se psát tak, aby ty texty, když si člověk přečte, že u nás jsme omezeni, sice můžeme používat nějaké vizuální obrázky, si všimli našeho robota, ale tam, kde opravdu máme to sdělení, to, co potřebujeme říct, tak preferovanou metodou je to dát do textu, který zaujme, který předává tu zprávu. Takže dá se, podle mě se dá vymyslet přístupy k tomu, jak i ty zdánlivě nesexy věci právě podat sexy. A to je na tom to hezké, že moc lidí se o to třeba nesnaží, že hodně lidí používá takový ten žargon a že se soustředí na ty, na tu skupinu těch lidí, kteří už vědí, jak tu danou věc používat. A já si myslím, že obecně je hodně zajímavý pohled na to, koukat se na ty prvouživatele, na ty lidi, kteří by žádný ten software nebo žádný produkt pro tu potřebu nechávali by to na někom jiném. Možná analogie z dob, kdy lidi neměli nějaké spotřebiče přímo doma, když to nebylo ještě ekonomické, když ty spotřebiče neměli dělat dostatečně malé, tak ten posun, ta demokratizace toho trhu, nabídnout nějakou službu, která nebyla možná do té doby, dokud technologie dostatečně nepokročily a tu službu zabalit tak, aby byla jednoduchá a použitelná pro všechny. Možná Polaroid je hezký příklad, kdy lidem zdemokratizoval do určité míry fotografii. Tak o něco podobného se snažit pak i s těmi službami. Děkuju. Tady vlevo se ptají nějak líp, vy vpravo se nějak líp, málo snažíte. To už tam to skóre nedoženou. Určitě, určitě. Já si spíš myslím, že to freemium je některým tvůrcům aplikacím na škodu. Je to na škodu v tom, že se blbě určuje ta hranice té míry spoplatnění a trifity tak, aby byla dostatečně férová pro vás jakožto provozovatele a pro ty lidi. A také jim to mění to posunutí toho, když vidí, co všechno pro ně dokážete udělat zadarmo a pak potrochu více, než za to chcete platit a ne všude, zvlášť u toho softwaru, který je myšlen na koncové uživatele, ne na firmy, kteří o těch financích uvažují v trošku jiném módu, tak je zajímavý pohled, jak ty živnostníci jsou tak někde na půl a malé firmy. Dalo by se myslet, že už je to jakoby business to business, ale vzhledem k velikosti těch transakcí a to uvažování a že jsou to menší firmy a jednotlivci, tak o tom víc uvažují, jako když kupují něco sami sobě. Jsou na ty peníze opatrnější, víc potřebují zdůvodnit, kde je tam ta hodnota. A i když to tak třeba neřeknou, tak v té hlavě o tom tak uvaží. Ten model freemium a premium, a, nebo alternativně, že ten software je jen placený a dá se třeba jen 30 dní zadarmo vyzkoušet a pak už se musí začít platit. Asi hodně záleží příklad od příkladu. Třeba u naší služby ta omezení jsou relativně tak přísná, že většina lidí, kteří faktory nějak smysluplně používají, tak ty limity jsou nastavené tak, že ono je to tam dovede, aby zvážili, jestli chtějí používat jeden z těch placených programů, nebo jestli ho chtějí používat zadarmo. Děkuji, to je otázka. Tak jo, budeš nějaká otázka? Tak asi ne. Tak já vám poděkuji moc za pozornost.